Tak, měli bychom frčet. Pardon. Vítám vás všechny na dnešním, co je vlastně za den. No, pondělním streamu, pondělí je, no jasně, pondělí, na pondělním streamu, který je asi po 14 dnech. Oni ty streamy teďka neměli úplně sledovanost, respektive mohlo to být z jednoho důvodu nebo ze dvou. Začalo být hezky, takže lidi zase začali chodit ven, nebo že jsme to vysílali docela brzo, u nás nezvykle, v celku odpoledne, tak zkoušíme teďka večerní stream, a nebo třetí možnost, asi nejvíc pravděpodobná, že sem lidi nechodí pro informace a zabavit se a tak, ale chodí sem čistě jenom pro free tipy, který tady na QNHL jsou vždycky zdarma, to víte. A jakmile NHL není a nejsou zdarma tipy, tak sem ty lidi nejdou. To znamená, proto teďka nebylo nějakých 16-17 dnů živý vysílání. Uvidíme, jak to bude dneska, podle toho se to bude odvíjet dál, podle toho se budou odvíjet i případný nějaký free tipy a všechno další. Vždycky to záleží na vás, podle toho já pak jsem benevolentní. Takže vás tady všechny vítám, doufám, že si to dneska večer užijete, kdo tady zůstane. Zdravím všechny, co přišli, už je vás tady v celku dost. Budeme dneska pokračovat Dortmund Lipsko s Filipem. Filip zatím tady není ještě, má nějaký problém se Skypem, takže teďka restartuje počítač a uvidíme, jestli se připojí, když tak tady nebude na audio, budu tady audio pouze já a Filip bude ve hře, uvidíme. A vás tady pozdravit, dopsal první Filipa, zdravím, Míru, věrného fanouška Adama, Michala Jaška, Kubu Kaderu, Lukáše, Toma Sochu, Honza Novák, Tomáš Božek, Zdenička Novotná, Dědouš, Štěpán Pešek a Green B. Bean, tak něco. Jak se daří, Tome? Děkuju, daří se fajn. Nemám si pořád na co stěžovat, mám spokojený život, sice tam jsou nějaký občas komplikace. Teďka jsem měl další vlastně pár dnů dozadu, když jsem mluvil s účetní a nebyly to příjemné zprávy. Ale tak nějak jsem s tím počítal. Jinak všechno fajn. Práce je. Do toho teďka jsme začali hodně s takovou partou hrát GTAčko, takže jsem hodně takovej teďka u GTAčka, kde teda trávíme docela velké množství času, takže ty dny docela běžejí, do toho občas ta práce, nějaký domácí cvičení, takže jinak všechno fajn. Sargi, ahoj. Žádný free beat nemusí, Luky, v klidu hraj a my se budeme bavit. To jsem rád, Lukino. Já si pamatuju, jestli už mi nepsal tady people ten messenger. Jo, Filip si udělal nový účet. Takže bys měl připojit z druhého Skypeu. A měl by za chvíli mezi námi. Zdár. Čau, Filo, ahoj. Čus, ty vole, zase problémy, ty vole, na začátek hned. Mě to prostě odhlásilo a já jsem se potom přihlašoval na nějaký špatný, víš. Jo. Takže jsem musel úplně nějaký nový si udělat, tak to je jedno. Já ti pak můžu říct, jak tam máš ten nickname, když tak, no, jestli to k ničemu bude. No, já stejně na Skype jako volám akorát s tebou, takže. No, jasně, jo. Většinou na Discord. A to jsi rychle vytvořil druhý účet teda, to bylo ne, já jsem měl vytvořený tento, já jsem měl dva právě. Jo, aha, tak to ten zvuk Skype, když slyším, tak si vzpomenu na dokument v síti. No, já jsem ho nestih. Já jsem ho nestih, takže jsem to neviděl, Ty to jsem na to chtěl přesně. jít.
Teďka přesně jsem si to říkal, jsem to teda taky neviděl, ale viděl jsem ten trailer. A jo, ten ani nevím, jestli jsem viděl. No, ale ono to tam úplně je, prostě tento zvuk. A jasně. No já doufám, že to, no asi to bude v kinech hned po tom, co se to všechno dá dokupy. Pochopil jsi, jak je to s nizozemskou ligou, jestli je to anulováno nebo pořád platí. Neviděl jsem žádný info o holandské lize. Ty nevíš, Filipe? No, myslím si, že se zrušilo. Že se to prostě celé zrušilo a nedostane nikdo titul. Já teď sleduju hlavně těch top 5 lig, nebo i to, co mám vsazený, že se odstartuje a tam, kde máme nějaký balíčky a to, co mě nejvíc zajímá, že Holandsko jsem úplně nesledoval, navíc moc nejsem teďka nějak na sítích, protože se tam stejně nic neděje, všichni tam stejně si jenom stěžují na všechno, takže mi asi i dost věcí může unikat. Čus, Luky, kdy vyjde tvoje knížka, jak jsi říkal, že ji plánuješ? Můžeš prozradit, o čem bude? O sázkách, strategiích, co všechno si v bettingu zažil, nebo o nějaký pikošky z osobního života? Hele, mám tam určitý témata, o kterých jsem nechtěl nikdy točit videa, ani je neříkat na streamech, aby to ta knížka byla v něčem originální, zajímavá a prostě něco, co nezaznělo, aby se to neopakovalo. Budou tam samozřejmě i nějaký ty základní věci, co už mnozí tady odsaď znáte z YouTube. A co se týče osobního života, tak úplně nevím, jestli ho tam budu zahrnovat. Možná jakoby okrajové, právě kvůli tomu sázení, jak se to toho dotýkalo. Ale že by to bylo něco ve formě jako nějaká osobní zpověď, to ne. Jinak byl jsem včera oslovený jednou stránkou zajímavou, kam teďka budeme dělat článek právě o mně, o sázení. A taky ještě, ale to asi o nikdo jiný, tak jsem byl oslovený na podcast, takže teďka bude možná vycházet i něco jakoby od někud jinak, ale ovšem vás budu informovat. Jseš ve hře, povedlo se ti připojit? Jo. Přestupové období, super. Jsem úplně No, zapomněl, že jsme skončili. máme kolik? Dva zápasy, no. A pak jdem na to. 4 body ztrácím. A tak vy jste na tom dobře. Už jenom 11 bodů ztrácíte na mě. Nebo na nás. Mlč. Já si to dám to, počkej, já si to dám akorát. Já to mám v tom, nevím proč to mám v okně. Jo, Alt a Enter. Ti to zvětší. Jo, dík. Je to Já, když mám okně, tak anulováno. se mě to seká. Jo, je to anulováno, žádný postup, žádný sestup, píše Sargy. Šedesát osm lidí, dívej, my jsme možná měli pravdu. Uvidíme, tak je to začátek, ale možná jsou tady fakt lidi zvyklí na ty večerní streamy. Tak, jak jsem vlastně hrál ty poslední mače, co musím rozpomenout. Já si ani nepamatuju, když jsme naposledy hráli. Já si myslím, že to je třeba už 14 dní hned. Je to asi 17 dnů, no. Mluvil jsem tady o tom v úvodu. Jo. Bylo to někdy, ale jsem 11. myslím. 11.4. To už je docela dobré. Jo, už vím, Champions League, já jsem vlastně postoupil úplně s odřenýma ušima. No, to my jsme nepostoupili. Čau všem, čau Luky, jaká u tebe? Ty víš, že nenávidím Instagram, ale přes toho sledu, abych věděl, jaký pecky tam na SL jedou. A za tu dobu mezi minulým streamem a dneškem to byly fakt bomby, takže live gratuluju. Teď tady někdo háže donate Dalibory, jestli si dobře čtu, posílá $10, moc ti děkuju. Moc děkuju, možná tam budeš někde v komentářích napsaný nějaký odůvodnění, nebo jestli je to jen tak, nebo je to právě za to, jak se nám v live dařilo. Každopádně děkujeme za donate, za podporu. A ještě to dočtu. Jo, takže live gratuluju a všem dalším, co dali důvěru a pořešili sázkovky. Gratulace. Ahoj chlape, vím, že Instagram nemáš rád, ale
na rovinu, s tebou se mi tam vždycky hrozně dobře mluví. S tebe jsem i hned prostě po chvilce jako cítil, že jsi člověk, který to má v hlavě už srovnaný, a to je pro to sázení třeba strašně důležitý, což bude třeba i hodně teďka předmětem toho článku, který tam budu psát. Vojto, ahoj, zdravím tě. Vojto, kdyby byl nějaký posun v té naší věci, tak mě určitě informuj na apku. Zajímá mě, jak to dopadne. Jinak, Vojto, klidně tady můžeš napsat. Nepiš asi úplně částky a všechno, co se ti stalo, ale mohl bys tady informovat před těma stránkama. Napsat tady ty dvě jména, aby se na to lidi dali pozor, protože naivních lidí je bohužel pořád hrozně moc. Pořád mi lidi píšou do zpráv, kde a jak naletěli. Tak bys tady, pokud chceš, nenutím tě, můžeš zmínit to koště jedno. No. Já teďka hrajeme vlastně za den. S kým hrajete? Paderborn. Mimo Huč asi. Jo. Nebo? Jo. Tak to by se měli získat oba tři body. No. To jo, no. Myslíš, že se dohraje NHL? Honzo, hele, já mám sazených asi 5 soutěží, že se začnou hrát. Myslím, že většina je tam do datumu 15.6. sazena. A z těch všech 5 NHL věřím nejmíň. Já mám tam sazenou Fortuna ligu, ta už se dneska oznámila, že by měla 25. května začít, takže to by mělo vyjít. Série A taky by mohla vyjít. Co tam pak mám? Liga mistrů uvidíme, ale chtějí to taky dohrát. Pak tam mám NHL a teď nevím, co mám to pátý. Premier League. Jo, a Premier League. Přesně, Premier League. Tam teda taky, to bude asi těžší, ale NHL má pro mě furt asi jako nejmenší důvěru. Nebo takhle, NHL prostě má čas. Má čas větší než ty fotbalové ligy, ale má taky víc problémů tím, že tam prostě je to 52 států. Tak se teďka jsem měli četl, že to chtějí udělat nějak, že se to bude hrát jenom na 4 stadionech, nebo co? Aby se vyhlo to cestování. To mě taky napadlo právě, že by to byla cesta a zde to bude bez fanoušků, takže jakoby mohli by to takhle udělat. To. Tak vidíte moji skvělou střídačku, kde mám jednoho hráče plus golmana. Možná už se někdo uzdravil. Dva hráči, no aspoň. Tak máme 3 hráče na 3 střídání. No, si nemůžeme vybírat ze sestavou, jak vidíte, takže to necháme takhle. Jak je to, když do Koloréda přijede jiný tým, je nadmořská výška znát nebo ne? Hele, je. Spoustu hráčů o tom mluvilo, že v Koloradu se hraje fakt nepříjemně. Byl to tým, který
teď nevím, v jakém období, bylo to velká řada let, tak měl doma suverénně nejlepší procento vítězství. Hrálo se tam prostě všem špatně. A já jsem si myslel, že na tom určitě něco bude. Ahoj, Zbindio. Čusluky, chtěl bych se zeptat, jestli nevíš, jak je to s končícíma smlouvama ve Spartě. Díky za odpověď. Ahoj, hele, drtivá většina nebude prodloužena. Nebudu tady asi úplně jmenovat, ale myslím, že tam není zatím nic překvapujícího, takže asi většina, co nějak to dění v klubu sleduje, tak si dokáže domyslet, komu smlouva prodloužena nebude. Většina bude, tam jakoby velká čistka, no. No, jdeme na to. Liboros, ahoj pane. V NHL není takový rozdíl s fanouškama jako v Evropě fotbal. No, ale to playoff jako taky je podle mě celkem tam ta atmosféra jako by dobrá. Jo, no, jestli někdy je v NHL slušná ta akustika, tak je to v Tak je to playoff, no. playoff, no. Dají si ty stejné barvy, že To je takový. úplně super. Díky za live. Není zač. Není zač. Jonas, Jona, Jonasi, Jonaši, Jonáši. Nevím. Ahoj Luky, jak se daří? Kdy zas budeš na GTA Online SL Army? Čau chlape. Hele, teďka jsme byli asi hoďku před streamem, jenom mě pár věcí prodat a možná po streamu ještě půjdem dodělat nějaký heist. My jsme teďka téměř denně jakoby s partou jsme vždycky tři nebo čtyři, takže já tam vždycky koukám, jestli právě ty jsi online a další, co se tam od nás tady z armády přidali, že vás jakoby zveme, když tam máme místo, protože děláme ty tam docela prachy, takže můžeš se taky přidat. Myslím, že s tebou jsme možná ještě ani vlastně žádnou misi nedělali, spíš s ostatním. Jedna nula, výborný začátek. První No, gól na z můj se díval zahradu. na můj se díval na VAR, ty normálně jsme dostali gól a naštěstí to bylo venku, no. Teď Hummelsova chyba, viděli jste břevno. To jsme měli štěstí. Penalta, no, paráda. Pojďme, dej mi gól hlavně. Pro vás, jo. Proto, Půl se nás hodili na zem, ale nevím, kdo to bude kopat. Penalty.
Werner má nejlepší. To necháme Werner. Jo, s přehledem. Taky vedete? Jo, 1-0, no. Za chvíli poločas. Pojď, Wernere. Zbyňku, jestli můžu odpovědět za mě dobře, trochu jsem umírnil sázení, bo jede spousta věcí, kterým nerozumím. Na začátku tohoto období jsem měl hodně live na pingpong, krásný kurzy, viděl jsem hromadu a pak jsem pokračoval a stejnou hromadu prohrál. Tak jsem toho nechal, možná to znova rozjedu, ale teď trochu spořím čas. Tohle je dobrý, prostě uvědomit si, v čem jsi silný a v čem nejsi. A zbytečně nesáhat do toho, kde prostě silný nejseš. No. Jedna. Frankfurt už nám klepe na vrata. Vedou 1-0. Ale a ty je máš venku taky? Máš, veď vlastně. Teďka hrají venku, no. Teda, no. Ale jedna, koliká to je tam, už jsem se ani nepodíval. 13, no, jsme jako mohli vyhrát. Všichni nám prostě 26. minutu, to je prostě. My už jsme v 50. Tady se prostě pořád něco děje. A to mám prostě dané ty klíčové. Frankfurt, už ti můžu prozradit, že hraje 1-1. Fakt? Já, to byla pěkná střela. Plzeň dnes oznámila posilu. Matěj Hybš, nehrál on taky ve Spartě? Teď mi to došlo. Hrál ve Spartě, no. To je už plzeňská klasika. Vlastně levej obránce. Ale on je dobrý, ne, Hyb? Jako nikdy se tam moc neprosadil, ale asi jako každý, kdo šel potom jakoby ze Sparty do Plzně, ať už přímo nebo nepřímo. Jako za mě, mě se nikdy úplně nelíbil na tom levém beku. Takový zmatkař, dělal no, prostě hrozně chyb a nevím, jestli úplně na ten velkoklub má na tu hlavu. 1-1, Paderborn srovnává z první střely na bránu. To je poslední, ne, Paderborn? Jo. Taky ho venku hraje. Teď 4-1, dělejte. Brant, on to vyrazil na roh, škoda. Mně právě přijde, že v NHL se moc nefandí a všichni se jenom dívají. Třeba v extralize má, myslím, každý tým kotel, tak mi to přijde. Jo, tak v NHL jsou kotle zakázaný. Asi před 4 nebo 5 lety, tak se tam hlasovalo, že by se kotle zase zavedly. Ale bylo to zamítnutý, takže i z toho důvodu ta atmosféra není prostě tak dobrá a každý má prostě jenom nějaký jeden, dva pokřiky, většinou je to go a ten tým nebo let's go nebo tak něco. A počkej, znova Brandt, pojď dá góla. Šík,
Pojď To je ještě. borec. To netrefí prázdnou bránu. Šik přišel a po minutě gól. Hlavně nedostat. Ale jako Venhá jsou taky nějaké týmy, jako co mají celkem jako dobrý fanoušky, mě přijde. Nebo když se na to tak dívám. Kde? Někde je třeba... No, Venhá, protože někde je třeba úplně ticho, ale třeba v Torontu, v Pittsburghu a tak, tak tam zase ne, prostě. Jo, jsou určitě... Ono i záleží na tom, jaký je zápas. Oni tam, ty fanoušci, taky nějaký derby a tak, tak je to určitě lepší. Haaland, gol! Když je to, no, to jako třeba Philadelphia, Pittsburgh, tak No tam jasně. Ta atmosféra není špatná právě. Ale prostě v playoff se mi líbí, jak se to vždycky prostě stmelí a to je snad na každém stadionu, ať už prostě fakt barevně, nebo je tam i ta fakt lepší atmosféra a to mám na tom prostě rád, vypadá to fakt dobře. Jo, to jo, ale jako to NHL by mě bez těch diváků nevadilo tak, jak fotbal, no. To souhlasím. No Werner, to je prostě... Na prodej. A je dal penaltu. No, prostě nedává góly, no. I když teďka jakože dal z penalty, ale... Čauko chlapi, zdravím vás ze Slovenska. Po pekelném dni sedíme doma na terase u pivka a v tom Lukino streamu je nádherné zakončení dňa. Taky zdravíme na Slovensko, užívejte večerní pohodu. Na e-sport hokejovou ligu jsem neměl nic, Honzo. Ježíš, hlavně teď nechybuj, no to snad ne. Fuj. Kolik máte do konce? 3 minuty, 92. Co jsme dotáhli celkem. No a Gladbačoviče 0-0. Takže když vyhráme, tak to stáhneme na dva body, je no. Na čase, aby ztrácel. No to jo, no. Tak, poslední vteřině. Snad Pojď to nedostaneme zkusit. góla v nastavení. Offside, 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 offside. Už se dostali góla v 90. minutě na 2-2, ale offside, jo. Uf. Tak, u To nás je konec. štěstí. Výhra teda těsná 2-1, ale jako mělo to být asi větším rozdílem. Vidíte střely na bránu 13-4, celkově 24 střel. Ale buďme rádi za 3 body. A že se Haaland trefil, protože ten útok nás prostě trápí. Souhlas, taky mě to rozešťastnilo. Je fakt příjemný pustit si live. Luky, to je taky zpráva pro tebe. Máš pocit, že to funguje a že i když jsme se zatím neviděli, tak se tu sdílí spousta příjemných chvil a myšlenek. Je to prostě fajn. Nepřestávej to dělat. To je super, děkuju moc. 2-1, super. No a je to na dva body, no. Gladbach 0-0 na Schalke. Bayern vyhrál. A Frankfurt trupnul nakonec 3-2. Jo. 4 body máme nás na druhé místo. No. Ten Leverkusen vlastně přeskočil díky tomu. Já jsem si říkal, no, že on tam je taky někde. Zajímavý, Je třetí, no. Leverkusen 0 remíz.
Jediný tým soutěži. Libora není zač. Škoda, pak tam ten jede, no. Tam byl nějaký ten matchball a nakonec to stejně otočili, to byla škoda. Příbram vyhodila manažera nádvorník. Kurs 1.7, že tam půjde Zdeněk Šťastný. On už nedělá nic ve Spartě, nebo tam ještě něco pořád dělá? Nedělá. A vyhodili, jo? Nebo odešel, nebo jak to bylo? Jo, vyhodili, jo. Je dobře, že tam bude čistka. Manžek, Kaja na to nemají a jsou tam kvůli prachům. Čiby, Kosta už jsou starý, Štětina se teď zvednul, ale nevím. Frýdka by měli prodloužit, podle mě. Kanga se mi líbí, ale kvůli kabině ne. Je vidět, že máš přehled, chlape. Čau Spartěni, na chvilku se zde zastavím. Čau Milane, ahoj. Jinak už se tě ozvali někteří ty, co vyhráli po tom pátém kole na e-mail. Jo, ty možná psali oba. Si, jo. Teď nevím, jeden určitě. A možná i ten druhej. No, to mají teďka vlastně smůlu, že se nehraje, no, mohli si bude to ještě. I když no, bychom vlastně možná tohle nedělali, no. Zase. První šel do toho, no, do live skupiny zadarmo, kde jako typy máme. A teď můžu být, jsem mi psal i ten druhý, možná jo, a ještě se nevybral. Ne, tak paráda, že se aspoň jakože ozvali, no. Jo, to jo, ale to jo. Je teda zasloužený vedení, já jsem ještě, včera jsme se tím jedním, co taky hraje, o tom bavili na Skypeu. A ten knedlík, co vede a má ano. Skóre, že jo, plus 30 za 5 zápasů, tak jsme si vlastně všimli, že on jeden zápas má kontumačně, že on vlastně jeden zápas má jakoby skóre jenom 1-0. Víš, kdyby prostě nadělil znova nějakou dardu, to znamená, že on skóre plus 30 se dá počítat spíš, že má za 5 zápas, za 4 zápasy. Jo, tam ten jeden, co tam už tak do třech kol jsem si nepřihlásil. Jo, ten právě neodpovídal. Hrál s ním snad první kolo, nebo jo, první kolo s ním hrál, dostal právě bídu a po té době už nehraje. Ne, on je fakt jako neskutečný, jak se dělá na ty výsledky prostě. No právě, jako skóre plus 30 za 4 zápasy, když to je neskutečný průměr. Jo, to. Ještě jsem se divil, jak je v Elku, ne? Tam mají snad 12 bodů. Tam myslím, že 13 nejvíc, ne? To je ten první. Jo, 13. Ten noob, ten jo. Noob, nebo Jo, jak se jo, jo. jmenuje. A pak jsou tam tak 3 nebo 4 vlastně, co mají po 12. A jo, tam je ten, toho znám delší dobu, ten Kubajs. Ten tam má nejvyšší skóre, plus 22. Ale on Jo, jo, jeden jo. zápas nějak podcenil a prohrál ho 3-2. Takže má Pak je ztratil tam 3 ten... body, no. Pak je tam Bartes, ten má plus 17 a pak je tam Verox a ten má jenom plus 4. No a ten ti psal do té Facebook skupiny, viděl jsi to nebo ne? Teďka se si teda vybavu, co tam psal. Protože já myslím, že jsi tam neodepisoval, on to totiž psal možná někam do komentu. Ne, on to psal pod tu fotku, takže by ti to mělo přijít. On tam psal, že mu nesedí skóre a že by chtěl opravu, že má mít plus, a teď nevím, jestli psal 14, 13, jako na to, že je takhle vysoko, tak... Je to možné, možná jsem udělal jako někde chybu, já se na to mrknu a to opravím, že jo to. Plus 4 asi jako, nevím, no, neseděl by to asi na to, jak je vysoko, ale... Já jsem si to právě říkal, ne, že plus 4, ale teďka jsem to chtěl říct, že to je nějak málo, ale já se na to mrknu a opravím, jo, že jo jo. To. To není problém. Tak, máme tady Lost Champions League. Tak koho dostaneme? Pojďme na to, dáme to takhle automaticky. Barcelona versus Juventus. Atalanta, tu bych chtěl. Atalanta, Manchester City. Galatasaray, Škoda, Liverpool. Tottenham, Bayern.
Ale Můžete dostat. Ajax Paris, Neapol Sportem, Benfica s Real Madrid a já mám Chelsea. To je jako hratelný asi ta Chelsea, no. Když se dívám tady, vlastně my jsme byli druhý, takže tohle to jsou ty týmy, co byly první. Tak se s vámi nepodívat tady. Podíváme se, jak je na tom Chelsea v Premier League. Druhý místo, tak ono se jí docela daří. První Tottenham, druhá Chelsea. Liverpool, City, United jsou až osmý. Ve Španělsku vede Musím se na to tam Real, podívat, no. bod před Barsou, jo. V Itálii Lazio Juve, 36-36, tam je to hodně Taky vyrovnaný. se na to dívám, no, teď. Ajax 52, PSV až 37, tady už je docela. Aha, Ajax 18 zápasů, 17 výher, jedna remíza. Co je tu dál zajímavý? Francie, suverénní Paříž, 48 bodů, taky 0 porážek. A Česko vede Viktorka Plzeň, 37, Slávě 34, Baník 33, Sparta 33. Vlastně dá se říct, že všude jsme tak nějak v polovině soutěže. Jak je tady pauza? Tady je to nějak 14 dní nebo tak nějak. Asi 3 týdny, myslím jenom. A Čekaj, jo. já to hned najdu. 18. ledna už hrajeme. No, takže 2 až 3 týdny. Aspoň něco. No. Jeden přátelák, tak se tam vejde. Tým se vyhodil manažer Lopetegui. Jo, taky jsem viděl. Toho vyhodili všude, ne? No. Jak se změní hokej v Evropě, až se změní hřiště? Bude to jako NHL, nebo to bude vypadat jinak? Ale jako NHL to určitě nebude kvůli té kvalitě. Jo, to je jasný. Ale změny určitě budou. A k dobru. A k dobru, přesně tak. Tak, hele, Pogba, no já jsem zapomněl, že s ním vlastně vyjednávám. Pogba No ta souhlasí, otáčet pryč. ale nejsou úplně lové. Počkej, interakce s výborem. 109 milionů, jo. Nepřekecáme. No, tak dáme odložit a budeme muset zkusit rychle někoho prodat. Protože mi tam chybí fakt jako asi málo, když se to veme z těch platů. A Pogbu dostat do Dortmundu by bylo super. On je totiž v Manchesteru nešťastný, jinak by sem asi vůbec nešel, si myslím. To je ono. Ale koho mám střelit? Už takhle mám dva náhradníky tady. No, já taky nemám, jako koho bych nějak prodal nebo. No a ještě musím hodně pod cenou. Zkusíme prodat Hazarda a Nico Schulze, no. Víc tady toho asi úplně není.
Vidíme, jestli se někdo ozve. Kolko zápasů do konce sezóny je v FM? No, jsme v polovině zhruba, jak jsem říkal. Ahoj, zdravím, já ty streamy využívám spíš jakoby podcasty a proto mě napadlo, jestli nemáš plány dělat třeba i na Spotify nějaký podcast. Ale už jsem se o tom zmiňoval, že bych dělal rád, kdybych měl lidi jakoby v tomhletom odvětví, u kterých vím, že vám mají co předat a že jsou taky úspěšní. Ono je to hrozně těžký, když tady prostě ty lidi nejsou. A dělat podcasty o sportu takových už je tady hodně a čistě o tom sázení. Spíš bych mohl dělat, když už, tak podcasty s lidma a to je taková nepříjemná věc, který na tom nejsou spíš dobře. Jako takový odstrašující případy, to jedině. Takový lidi se sehnadají, jo. Ale jestli by o tom chtěli mluvit a odevřít se, to už je věc druhá. Ale mohlo by to nějaký spíš mladší ročníky jakoby dobře varovat. O tom jsem zvažoval, ale aby to bylo nějak víc jako naučný nebo zajímavější, tak prostě tady ty lidi nejsou, no, bohužel. Ale uvidíme, jo. Mám tam furt pár lidí, kteří teďka vypadají dobře i na té verifikaci, tak by se mohl rozšířit ten tým a pak by tohle to mohlo přijít. Tak, za Hazarda někdo už nabít. Wolves. Ty jo, ale teda o dost míň. To musíme odmítnout, to už je hodně málo. Máš teď víc času, když se toho tolik nehraje? Určitě. Proto jsme propadli do toho GTA. Je škoda, že nejde sázet na archívy, které dávají na ČTčku. Ale jsou skvělý, jako. Já jsem si vlastně pustil všechny mistrovství od roku 2002. To byly super vzpomínky. Až do kolika? Až do teď, jo? Až do teď. A Eura ani nevím, jestli dávali. To snad nebylo ani... Dávali, jedno. Díval jsem se. Jo? Díval jsem se. Myslím, že na 2016... Jo, dávali určitě 2004. Jo, tu naši jízdu. A Řecko. A myslím si, že dávali i 2016 a 2012, ale to si nejsem jistý. Tak 2016 to možný, tuším určitě. No a když jsme u mistrovství světa, tak za 10 dní mělo začínat. Nebo za 11. No jasně, no. Je to škoda. Těšil jsem se, že bude léto s tím. Se sportem. A vlastně ještě u toho mistrovství, oni totiž, každý se jmenoval trošku jinak. I vlastně, když jsem to dával do vyhledávače na autu, jakoby do programů, tak jedno bylo třeba MS 2002. Bylo tam i MS 2006, ale třeba když jsi chtěl najít MS 2010, tak to tam nebylo, ale jmenovalo se to nějak v rytmu afrických vůvuzel, nebo tak nějak. Takže se to na ní nedalo najít, no. No, tam někdo dneska psal na Twitter, že dneska mělo by ten sedmý zápas v extralize by se hrál, pokud by byl playoff. Škoda, ano. Zdravím SL Army, čau Martine, vítám tě tady. Ten knedlík tam dává každému neskutečný pecky. On je nějaký profi e-sport nebo tak něco? Hele, netuším. Mimochodem, nás by právě taky zajímalo třeba, jak hraje. Včera právě jsem se o tom s tím kámošem bavil na tom Skypeu. On s ním mimochodem teďka totiž hraje, tak jsme dělali strategie a tak, protože oba máme vlastně ty, co jsou v čele, co mají 15 bodů. On má knedlíka a já mám Martina Veselýho.
A přemýšlel jsem prostě, že bychom vytvořili Twitch kanál, kam bych dal přístup všem těm hráčům a prostě kdo by chtěl a měl na to internet, tak by se ty zápasy tam streamovaly. Možná to vytvořím na playoff, což znamená někdy přelom srpen, září, nebo tak nějak, jak nám bude vycházet playoff. A tohle ani nepřečtu. To bych chtěl vidět, jak bych hrál, no. No Prostě a ty podívat jste se na to, špičky. zároveň by to byla taková upoutávka vlastně na další ročník, protože chtěli bychom to udělat i ve 2021 pak FIFA. Takže tohle to mám v hlavě, nevím, jak moc byste na to koukali, byste to chtěli, netuším, ale možná i pro ty hráče samotný by to mohlo být podívat se prostě na třeba budoucího soupeře nebo tak. Takže tohle to hodně zvažuju. Nagelsmann se ujímá otěží v týmu Hertha Berlín. No tam má ještě to, ne, tričko Hertha Berlin. Ne, to není Hertha. Já to mám ty Hertha je obličeje. předposlední, no, tak uvidíme, jak jí zvedne. Tady jsem ho vykousal já, no. Ty mi třeba hrám s Hoffenheimem. Vyhráte s kým? Düsseldorf. Chcem se opýtat, aký je ten balíček za 500. Hele, za 500 je VIP i live tipy. Nevím, který z nich myslíš. Luky, budeš dělat SL ligu i na NHL? A co pozvánka od Krause už přišla? Nepřišla. Honzík je teď neaktivní, bohužel. A NHL, možná bychom to právě udělali takhle oboje od té nové sezóny. Třeba někdy v půlce října, než si to všichni koupí, dáme třeba měsíc, než by si to lidi koupili, naučili se to a pak bychom to mohli dát. No, zranil se nám golman. Asi mu dáme injekci. Nemáš nějaké info, co to je za ty ruské borce, co už asi měsíc hrají každý den 4 na 4 hokej? Mám k tomu nějaký informace. Vím, kdo to jakoby založil, kdo za tím stojí a za jakým účelem se to vlastně hraje, což by se vám asi líbilo. A proto to sázím jenom live. Doufám, že bude hrát v budoucnu Sparta s touhle sestavou. Heča, Sáček, Štětina, Hansko, Frýdek, Dočkal, Krejčí, Trávník, Plavšič, Drchal, Hložek. Já bych tam určitě ještě pár věcí upravil, ale není to úplně špatný. To jsem se díval právě, že NHL teďka se nějak hraje, že na Auto TV to dávají, jakože to je nějaká ta, také je Sport Liga. Tam bylo teďka, v neděli to bylo, ne? Nějaké čtvrtfinále nebo něco. To jsem neviděl vůbec. No mě na Autu to dávali. Aha. Brno, Liberec myslím a Třinec Kladno, nebo něco takového.
No, jako čtvrtfinále. A vím, že Brno postoupilo a Kladno, myslím. Jo, a to, jak jsme se bavili vlastně o tom e-sportu Sparty, ne? No. Že jsou ta, že ten Johnny, ne? Že tam prostě jako je takový do počtu. No tam teďka byl Tak nějaký ten teď. problém, že jo? No právě, oni se tam teď nějaký s tím Ericssonem do to pohádali, nebo co, a už jsou asi v pohodě, protože včera oni měli nějaký zase ten pohár, Jo, včera co bylo něco organizovala proti Sparta. youtuberům, jsem viděl. Jo, ten Invasion Cup, nebo jak to bylo. A vůbec nevím výsledky, jestli někdo víte, jak hraje proti těm youtuberům, to mě docela zajímalo. Jsem viděl, že na ty youtubery je průměru nějaký 8 kurz, tak by mě zajímalo, jestli dostali až takovou bídu nebo ne. Tam já jsem viděl tu A skupinu, ne? A tam myslím, že byli všichni profici, akorát Michsako, to je Jo, Michal Sako, no. youtuber. Toho já, jakože já se s ním znám, ne? My jsme vlastně spolu založili tu stránku Fanouci Barcelony, jakože dobrý, jakože známe se, ne? A myslím si, že úplně nepropadl, co jsem se na to tak díval. Jo. No, já si myslím, že jakože samozřejmě nepropadl výsledkově, jakože by prohrál třeba 7-0 nebo tak, ale myslím si, že nevyhrál, jakože No jasně, no. jestli získal vůbec bod, to nevím, ale bylo to třeba 2-1 nebo tak, že to nebylo úplně. No tak to je super pořád. No jasně, no. A vím, že tam, jestli byli 1,40 kurz vždycky proti němu, nebo tak nějak, To takže míň, na něm ale mohl být byl třeba i snad 8. 1,14 vždycky proti němu. Fakt? Tak to je. Tak to třeba výsledek 2-1 není jako úplně No jasně, špatný. právě no. A vím, že to komentoval právě Emerickson s tím Johnnym, ne? Oni to Jo, komentovali na tom takhle. jejich Twitchi. A já jsem si říkal, že jestli už se zase jako baví, nebo. Protože tam byl nějaký problém, že ten. Tam to se to psalo nějak, v tom to bylo někde v novinách přece. Mezi něma něco, že oni teďka hráli ty přáteláky, ne? I s nějakýma zahraničníma. Jo, to jsem viděl, no. A on ten Johnny prostě měl jakože moderátora na tom jejich Twitchi, ne? A prostě měl na starosti ten chat. A on to dal nějak prostě toho moderátora tam nějak tím jeho kamarádům. A každý, kdo tam hodil takový ten Ericksonův smiley, víš, takový ten, co No. jsou na Twitchi. Tak oni ho prostě banovali. Toho člověka. Co to Fakt. tam hodil. A to byli prostě akorát Ericksonovi fanoušci, prostě nic prostě, co by No jako jasně, no. tam nemohli dávat, prostě. Tak Emerickson to potom odbanovával, to je jediné, jako co vím, no. Ale teďka už se spolu zase nějak bavili, tak já nevím, jako co to mělo znamenat. Ale vím, že ve víkendovce teďka nějak zase propadl Johnny. Že měl tuším 22-8, jakože gold 1. Ty Což je krása, prostě. to je hodně špatný, no. To jsem dával já, když jsem to jakože hrál. Jsem zvědavý, no, 22-8 měl. Jakou s ním budu mít To je trpělivost. 22 výher a Emerickson měl tuším 28 výher, no, měl Elite 1. Což je prostě jako velký rozdíl, řekneš si 6 výher, ale A je to to je vidět v prostě každém dost, no. zápase prostě. On dělá fakt takovej chyb, že nerozumím tomu, proč tam je. Hlavně já prostě znám spoustu kvalitnějších jako e-sport hráčů, i mladších prostě, je ten Miki z Teplic. Jo. Tak je mu je třeba 17, 16 a Jo, prostě ten je . o 3 třídy prostě před ním. Vzal bych prostě radši takové to být Spartou, ale tak. Nebo knedlíka, no. Nebo, to by museli dát PlayStation, ale no. A to by nám zase, jako my jsme rádi prostě, že ho máme ve Selize a Tak. nepotřebujeme ho. To je Budu jak muset UFC zaplatit prostě, že? odstupný, no. Jak UFC. Ježíš, to byla chyba. A museli by mu koupit PlayStation, no. Na počítači podle mě nějak e-sport a nějak nefrčí, ne? Protože Myslím, na že PlayStation. ne, no. Counter-Strike asi. Counter-Strike, no. A tak jako PUBG a takové asi. Zítra je tuším FIFA. Nevím, jestli se na to bude dávat, ale myslím si, že zítra je tam nějaká kvalifikace. Od Red Bullu.
jsem nekoukal. Ale nevím, jako jestli na to budou nějak kurzy. Děkujeme za streameček a ať se daří, chlapi. Idem si už vychutnávat stream a pivko. Lukínov, děka za všetko, co si nás naučil a co pre náš robíš. Velmi si nám pomohl dosáhnout náš sen. S pozdravom, Láďa. To je skvělý. To je krásná zpráva, moc děkuju, Láďo. Šik zas úřaduje, jo. Kdo šik? No, vedeš 1-0, ne? Nevedu. No, Ne, tak už možná jo, no. mi to tady přišlo. Fakt. No, nevím, počkej, jako kde to je? já jsem ještě gol neviděl. Ja, tak teď je tu 0-0, tak to nechápu. A před tady skočilo šik 1-0. Tak třeba offside, no, oprava. Ani mě to nezobrazili. To si schválně pustím záznam na streamu. Ne, fakt, s tím jsem stalo, ty vole. Tak teď šik 1-0. Ale mě to zase pak poslal 0-0, tak já tomu nerozumím. Teď Teďka tady. dal na 1-0 ve 45. Forsberg zase geniální nahrávka. Ta žlutá sáskovka od F, to je český humus. Co ty tam dělají za manévry, to je něco šíleného. Tchánovi jsem nedávno ukazoval, jak mezi tím, co schvalujeme tikety, dropují mi kurzy pod rukama. A jo, to je jejich klasika, tam to jiný nebude. Tam jakmile seš i malinko úspěšný, prostě trefíš náhodný tiket, tak ti dají prostě limit. A dokonce ti pak i jako si dovolej třeba volat, jo? Že prostě ty si vyhrál, trefil jsi něco a oni ti volají, co jste naposled sázel, sázel jste to vy, odkud jste to sázel a prostě prověřujou to. A právě takhle známý mu volali a ten je strašně poslal do prdele, protože on jim řekl, tady 6 let dotuju to, prohrávám, jednou vyhraju, mě otravujete, táhněte do prdele a položil jim to. Jo, tohle je vlastně poslední kolo, no, potom se vstupy. Poslední. Ještě dám jako s 15 milionama, nevím, co vymyslím. Si to, si požádej. Máš dobrý umístění, by ti mohli něco dát. Jo, mrknu na to. Milane, tobě taky hezký večer. Měl by prodat ještě TTH, Benchajma a Nicu. Berchaj tam pořád je, jo. Jo, pořád. Určitě tam přišel ještě zastramovači ony ho, ne? No jasně. Neodehrál pak už vůbec, škoda, vůbec nic. To hraje jako v Bčku nebo prostě ne, vůbec? Ne, vůbec, on je furt zraněný. Pořád operace, dokola. Já teď sleduju ho na Instagramu a on je někde v Izraeli pořád snad. No jasně, v to nevím, kde opalovačky. To je. Ano. To je borec taky. Hrál snad jeden zápas za Bčko, kde jsem ho viděl a pak se zase zranil. A to hrál poločas jenom, 45 minut. No ano. Tyč, Sancho, škoda. A to jsem sázel jen za liter a premač, zkrátka už mě znají. No jasně, tam prostě ten účet je infikovaný a okamžitě prostě rušit nebo nesázet tam. To už tě nenechají vsadit nic a okamžitě si udělat jiný. To je jako česká sázkovka. Jo, Fortuna. Je to, ježiš, to je hnus. Vždyť je to prostě jedna z největších, nebo jestli na největší sázkovka, to dělají prostě. A mají to zapotřebí, no. Týčka. To už ji berou nejlepší, ty vole.
Jo, v tomhle tom je určitě. No to je škoda, že teďka vlastně my nemůžeme ani ty dělat, že? SL týdny. SL týden. Teď jsem si na to Ponižovat je. totálně, teďka jsem si na to úplně vzpomněl. Zdravíme do Berouna. A další chybou už se píší naši borci z Berouna. Jo, ono to naposledy vyšel SL týden strašně dávno. Už se nudíš To bylo tak tři pracovně, nebo měsíce ti možno. stačí SL Liga? No tak jako vlezlo by se mě to do toho v pohodě. No a SL Liga taky něco zabere, jako ono to není jenom tak. Hodně hráčů, no. Jo, to myslím, že ten poslední díl tuším dávali, jak jsem se vrátil ze Španělska. To bylo před 3 měsícem. Asi. Počkej, jakože v lednu, jo. To byl únor. Konec února. Tak to jsou 2 měsíce, no. No, to bude, Aha, to jo. bude, Jo, jo, tak jo, jo. Tam je. začátek března to všechno začalo. Jo, to bylo totiž tam, jak nás chytli na té hranici, té hra ještě. A to jsme říkali, že nevydáme SL týden a nakonec Jo, se to že jsi to vydalo v pondělí. nestíhalo, no. V pondělí jsem to nějak vydal. To jsem se vrátil v pondělí ve 4 ráno snad a pak jsem to vydával ještě nějak ve 12 snad. Jsme dobře stihli. No a to byl podle mě poslední. Pak už se to Protože my jsme to zrušilo. museli stihnout kvůli Lize mistrů, že jo, nějak, že tam měli zase No, typovat no, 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 výsledky no. a tak. Jo. Kdyby se hrálo, tak si myslím, že Plzeň už by vedla ligu před Slaví. No určitě jí to zastavilo, no, a zkomplikovalo to dotahování. Lukáši, napadá mě, nechceš dát streamově nějaký drsnější trénink na téma třeba co teď sázíte, proč to sázíte, co si od toho slibujete, chápete, proč mám shop, nechcete víc přemýšlet nad live strategiema nebo něco podobného, otázky na tělo a odpovědi profi. Jako klidně může být zaměřený stream takhle jenom na to, ale myslím, že lidi se tady prostě vždycky zeptají na férovku, já odpovídám asi téměř na všechno. Tak jestli, jako nevím takhle, spíš nevím, jestli lidi mají takový dotazy, který se báli doteď zeptat a zeptali by se až jako, že na to určený přímo stream, víš? Hezky. Julian Brandt. Koliká to máte minutu? 2-0. 85. Dal oba góly dneska. Tím se vyhráli už. 1-0. Podívej se mě prosím, jak hraje ta, jak hraje Gladbach. Jsem to překlikl. 3-0 vede. Ježišmarja. Bayern vede nad Leverkusenem, takže tam se vystřílejí mezi sebou. A Frankfurt taky vede 1-0. No, Gladbach, ono. S Ahoj Freiburgem. Zbyšku, vítám tě. Vede se skvěle. Děkuji za optání. Ale jo, člověče, je tady kolem těch 60 lidí, asi to má nějaký vliv, no, že to je večer. Je to možný, jo. Mně si prostě sednou ty lidi. Já to chápu, má to tam taky jakoby radši večer, no. Jo, tak když je pěkně, tak většinou teď se chodí pryč, no. Právě. Do přírody. Tak, tady vidíte tabulku vlastně po našem podzimu teda, kde chybí teda jedno kolo, ale to je jakoby předělený do jarní části. A Filip to má slušně rozehraný, druhý místo, 2 body ztráta na Gladbach, třetí Bayern a my se teda topíme s Dortmundem na 8. pozici. Kdy teď se to teda trošku zvedlo, bohužel jsem přesně se bál, máme 4 výhry v řadě a přeruší to zimní spánek.
Tak jeden přátelák z Bazilej. No, uvidíme, co teď přinesou teda přestupový okno, jestli se bude v zimě něco dít. Už se nám ty sporty za chvíli pomalu rozjedou, protože třeba ta ruská FIFA, to je dobrá pračka peněz. Před pár dnama tam týpek asi v 80. minutě začal naráz skluzovat všema hráčema, aby to pustil. Pamatuješ si jméno? Když oni to tam jako dělá většina, no. Já jsem jel asi tak týden jakože na férovku tu FIFU, než jsem to rozpoznal a pak jsem vlastně o tom i informoval na Instagramu. A od té doby na to pohlížím úplně jinak a už to prostě poznáš, už víš, co ty kluci chtějí zahrát. A málo kdy se jako nachytáš, no, spíš to potrefuješ. Ahoj, a v Česku to moc není, ne? V Česku jako, že to ne. Pouštějí. Ne, nechtějí vůbec. Ahoj, sázíš teď tenis? Sázím. Hrála se jen skupina a Mich Sako prohrál vždycky docela dardy. 5-0, 6-1 fakt. a ještě tak nějak. Jo. Tak nevím, si to pletu, člověče. Ale furt to není tak hrozný jako 10-0 od Knedlíka. To se divím, že ten Ferrer ještě hraje. Knedlíka bych strašně chtěl vidět hrát. Já bych nemohem vytvořil cvič jenom jemu. No jasně. Prostě. Tam by byly jiné rozbory video před závazem. Já koukal včera na ten Sparta Cup, tam ten týpek z YouTube dostával jak sviň, celkový skóre po třech zápasech 2.18. No tak to je asi on. To znamená, že třetí zápas byl 1.7. 5.0, 6.1 a 7.1 teda. Mně to vychází. A to se jako o něm ví, že docela hraje FIFU, že dost. V Česku byl tuším akorát jeden nějaký incident s tím, že to někdo někdy pustil, ale nespomínu se na to jméno, kdo to byl. Ve FIFA 19 tuším ještě. Ono to jako, ale není úplně jako těžké tady to pustit, víš, jako třeba no, ten není. Sako, kdyby si to vsadil prostě. Já A se na to, právě že prohraje divím, třeba o že tři to góly, neudělají nebo teda prostě občas. právě. A oni to ale nějak kontrolují, ne? Je to prostě nějak, že to nesmíš na svoje jméno, ne? Nebo? No to určitě, jako sadit na svoje jméno nemůžeš, ale tak to není takový problém. Jestli někomu zmíníš, spíš asi, když tam ta sázkovka uvidí jako nějaký velký podezřelý náběry, tak asi budou na tebe jako nepříjemný, ale tak když prostě všechno popřeš, zahraješ to tak, že nebude nic poznat, tak asi ti nic jako nemůžou, že? No jasně, ale když je kurz prostě proti tobě 8 a bude se na to dát, to nic jinak. Beron by byl nepříjemný. To by byl hodně nepříjemný, no. A ono, když pak jako se takhle nějaký to jméno opakuje, tak oni tě prostě stáhnou a nevypisujou tě. Prostě poznáš to u tenistů, že některý se už vůbec nevypisují na některých sázkovkách, protože prostě tam na tom hodně prodělali. A tady by to bylo stejný. No, u některých tý tenistů to vypadá, kdyby to pouštěli, když to nepouští. To taky. Kortéť, ty amatéři tam některý, jo. To se nedívám. French Open měl někdy začínat taky, ne, teďka? Kolem toho v květnu, ne? Jo, teď by bylo. A to nevím, jak je, to se taky zrušilo, nebo? Jo, zrušený, no, i Wimbledon, který je potom. A jo, Luky, ten balík NHL stojí 899, ano, ale teď je neaktivní, takže nekupovat. Open kurz byl proti němu 1,4, jo, a pak právě klesal a já jsem viděl až těch 1,14, no. Oni tu požádali ty finance nějak.
No, udělej to. A mám takovou zkušenost, že větší šanci ti to dají, tak i když si požádáš jakoby o zvýšení mzdovýho, než přímo o... Fakt. A pak se to jenom jakoby převedeš. No jasně. Ty vole, 22,8, to dává i můj brácha s týmem za 200 tisíc a tuto FIFU hrajeme teprve od února. V neděli bude na ČT FIFA derby. To jsem něco viděl, že snad tam bude hrát Adam Hložek, nebo byl jenom na nějaký fotce. To je to derby, to e-derby, ne? Asi Jakože jo. virtuální derby. No, to mají být nějak, že dva hráči prostě z normálního fotbalu a pak nějak dva e-sport a pak nějaké dvě legendy. To jsem zvědavý na ty legendy, ty vole. Ty jo, kdo tam bude? Jako Sigla tam dají s Řepkou. Je to Rodmáti. Lukáno zbyl monitor. Řepka jim ukáže. Poletí televize. Zítra je skupina B na tom Sparta Cupu a kurzy už jsou. Ok, víš, tak to se rovnou podívám, co tam je. Oni Tak mě to to... normálně zamítli. Co ti zamítli? Jo, ty mzdy, jo. Jo, a nevadí, tak dá se nic dělat. Asi jsem málo Red Bullu Ta prodal, no. Champions League možná ještě, no. No. Ale Možná si tak tady prostě neznám myslí, že žádného to, no. hráče teda. Na tom Možná. zítřejším. Co tam je zítra? Hele. Real Daněk, Do Haters, To znám všechny snad, oba dva teda. FCVP Pikej a Matko 05, no, Matko 05 tak nějak. Jo, to tam. Ten PK hrával někde podle mě e-sport, jako normálně. Ještě mě tak napadlo, že by nešla přehodit 50, kterou mám koupenou na live tipy. Budu mít teď větší výdaje, mám kakulatiny, plus chci koupit nový gumy na auto, takže budu brát z peněz, co mám nasázení, tak aby se ten balíček využil. Hele, ty transfery zatím neděláme, nebo budeme je dělat u těch soutěží, které budou jasně udělané, že končí. Jakože už nebudou, kdyby prostě řekli, že Fortuna Liga. Tak ty, co tam mají, tak jim to můžeme nějak převíst. Ale teďka by v tom byl šílený bordel, protože ty balíčky se teď budou různě měnit a někdo by to chtěl za to, pak by to vlastně nebylo aktivní takhle. Takže prostě jsme se rozhodli, že pouze u těch služeb, které se ukončí, tak to budeme dělat. A to všem a prostě hromadně, že si na to prostě vynahradíme se sekretářkou čas a uděláme to. A takhle, hele, ty live tipy pořád to stojí 500, když bys to chtěla sázet nebo mít ty live tipy, tak stejně na to musíš mít ten kapitál, který tam je, což je 15 tisíc. A pokud je nemáš, tak stejně by si ty liveka neměla sázet. Pokud je máš, tak ta pětistovka na to si to koupit, si myslím, že už z toho není tolik. A v live se nám prostě fakt daří, takže můžeš to udělat i tak a 50 o tu určitě nepřijdeš a bude snad zase brzo aktivní. Ty dáváš třeba ty empty nety penalty, dáváš za kolik procent? Hele, empty nety dávám za 3,5% většinou. Nebo jakoby v průměru. Já to mám totiž tak, že první 2 měsíce to jedu za 5%, a potom v prosinci to snižuju na 4, leden 3,5 a pak už jedu 3, 2,5. Prostě každý měsíc sundávám 0,5%, tak to většinou Ono, čím mám. se to blíží playoff, tak to No, padá, no, že? no, no, no. Počkej, já jsem se tomu jakoby, jak jsem se teďka hodně na to díval ke konci, tak tam už to právě mně přišlo, že to méně padá než na začátku Jo, bylo sezóny. to míň, ale pořád. Já to furt tady mám v My jsme se tam o tom počítači, jo. nějak psali tehda. A vím, že to Jo, bylo méně, že jsem poslal potom nějakou tabulku, ale že pořád to bylo v plusu. Jo, zatím tam mínus nebyl žádný měsíc.
Tam to bylo kolem těch 20%, ne, pořád nějak. No, což je prostě bomba. To není u ničeho, no. Jako myslím si, že z lidí to nemá nikdo na svém sázení. Vy prostě tady má strategii zadarmo a je na tom yield. A to v i kdyby prostě dělal byl pořád přes jenom tady 30, tohle. do této doby byl přes 30 za všechny měsíce, kdo to je od začátku sezóny. To je prostě No, úlet. to je bylo, no. To nekoupíš na netu nikde, na žádných verifikacích, nikde A to nikdo stačí není. prostě, to stačí dávat prostě akorát tohle prakticky. Procent, no. Ono tím prostě se to blíží playoff, tak to padá, no. Že už se hraje o hodně, asi, no. A co Pogba teda? Ale teďka ho tu jednám, asi to vyšlo. Ještě počkám na Tak. další e-mail. Bys tady. Řekl, aby ten monitor ukradl. Kdo to napsal? Milan. Jo. Teda ten monitor ukradne. To on tak, tenkrát to tak ukradl tu kasu, nebo proč to obstal? Jo, kvůli té kase, no. Jasně, frajer. Ty máš jaký názor na řepu, máš hrát jako? Jo, nebo jako s tou krádeží, ono to, já mám všechny ty jeho knížky, on to tam jakoby vysvětlil. Už teďka úplně přesně nepamatuju, jak ono to mělo být. Ale jako ta vina není úplně jeho, nebo tak půl na půl si myslím. Celkový zbytku kabiny a jeho. No. Tam byla totiž nějaký komunikační šum nebo něco takového. Já třeba jako nejsem Spartan, ale Řepku úplně zbožňuju prostě. To jsi Ještě zase jsem se jeden z teďka chystal mála. na tu... Já se teďka chystám, já jsem se totiž chystal na tu jeho besedu ještě. Fakt? Ale bohužel mu to zrušili, no. Protože já mám jako spolužáka a on má prostě stránku v Spartě. Tak jako taky celkem úspěšnou. A on ho tam pozval, Řepka, ne? Tak jsem chtěl jít s ním, no, ale prostě to bylo, měl být v Brně. Ale asi se to prostě zrušilo se to, no. Škoda. A tak Řepka udělá nové, no. Jo, to brzo rozjede. Já nevím, kolik tam chtěl mít teda lidí. To nevím, on ho tam pozval a tak šel bych s ním právě, no, ale... Myslím ty besedy, víš, potom, pro kolik lidí by je dělal, jakoby kdy Jo, je tak budeme no. začít dělat, no. No, mohl by to prostě přes Skype dělat, že? Ale já jsem se teďka dál na to rybaření, jak sleduju jeho Instagram, takže třeba není čas. Jo, to už dělal docela dlouho, on chodil k nám, když jsem ještě bydlel v hostivaři tam, jak se to jmenuje, no to je jedno, ale to už má jako docela dlouho ten koníček, ty ryby. Tak Pogba je tady, no. Tak jo, Ty no, tak krása. to bude ale posila prostě. Vymáš jsem se ze všeho, nemám nic, jsem v mínusu, ale mám Pogbu. Takže od prvního, prvního, Prvního že? první. Co říkáš ve Spartě na Láďu Krejčího? Byl to můj spolužák do čtvrtý třídy. To je pecka. Hele, jako mám ho rád, protože je to sympoš, má skvělý vliv na kabinu, na to, v jakém je věku, tak se z něj tam stává hodně rychle velký lídr. A herně to taky není vůbec špatný, a to, že přišel z druhé ligy, tak do toho zapad dobře a myslím si, že má dobrý potenciál růst. Tak je to teďka na něm. Přišel ze zbrojovky, myslím, ne? Jo, z Brna, no. Jo, dneska Švancar měl zase asi hovor. Jo, pondělí vlastně. Svěcenem. To Já se musím podívat to teď potom, až koukával skončíme. zpětně všechno. Mě to taky unikalo, teď jsem měl zpětně Taky se dvakrát podívám do záznamu, Švancaru, až skončíme. Kozáka a Coufala, myslím.
Jo, ten Coufal tam mluvil, to je Širela, ty Jo. vole, neumím mluvit. Širela. To je jedno. Víš, Prostě koho píča, myslím. no. Ani vyslovit to neumím, to jméno. Širela, jo. No, vidíš to. Úplně by mi prostě řekl mozek, ať to nevyslovuju ani. No jo, Hana Krules nedávno dával nějaký rozhovor do novin, kde nabádali, že zamítávají etikety za 10 korun. Jo, ten v tom má nejvíc prostě ten šmejt. Jdu na kutě, zítra se Řepka na ozvu. rybách. Dobrou. Libora, díky, že jsi dorazil a jsme v kontaktu. Ahoj. No nic, my asi nebudeme posilovat ani, prostě nevím jako koho. Za 15 mega to si asi pošetříme na léto. Zlatanovi končí smlouva. Zadarmo. Ale já nemám na plat. On teďka trénuje někde, co jsem četl, že on trénuje pořád někde v tom Hammerby, nebo jak to je, ne? Jo, ve A Švédsku, no. no a on, ten nějaký největší rival toho Malmö, odkud vlastně on pochází. Je, no, je to... A on tam má nějaký ty akcie snad nebo něco. No. Krejčí je srandista, tmelí kabinu a na základ si myslí má. Přesně, jak jsem říkal, no. Ahoj, co říkáš na výzvu století? VQSV, ale nejdřív bylo na Fortuně. 1,85, 1,85, teď už Carlos velký favorit, 1,2. Jo, to je teďka to, že jo, někdy. 30. Se ani neviděl, že to je vypsaný. A ani nevím, jestli to je vlastně živě, anebo už to je předtočený. A unikla teda nějaká taková informace. No. Free tip na zítra nedám, když se nic nehraje. Takže zítra budu dělat. Je tam, myslím, že dva z běloruského poháru a dva z té Nikaraguji. Takže to můžete To jsou čekat lidi. v klasik typech. Asi zítra bych to měl odesílat. Když se mi tady bude něco líbit. Scout navrhuje Upamecana. Co ty na to, Fílo? Navrhovat si může jako co chce, no. Dáš mi ho na hostování. Kdybych tě jako vytral jako transpatu. To? Kadeřábka mě tady scoutují, ty vole. Tak ty už máš jistou Champions League, už jsi druhej. No, tam ještě jistého vůbec Mohl nic. bys pomoct kamarádovi, šéfovi. Hele, Fildo, nevím jak ostatní, když tak chlapi rozvinete diskuzi, ale za mě je spíš hodně příjemný vás po dlouhé době vidět, slyšet, i když FMko pro mě vždycky zůstane jen zábava, ke které těžko někdy přilnu, takže spíše hodnotný online než hrátky na FM. Aha. Ten Michal Sako hraje Fifu, ale dosahuje jenom na gold, což je proti těm elitborcům propastný rozdíl. Navíc ty profi hráči cpou strašní prachy do těch svých týmů, takže mají obrovskou výhodu. No a to by mě zajímalo, jestli i tohle ti ten klub proplácí, a nebo ne, jakože máš 30 tisíc plat Sparta. a 15 tisíc dáš do coinu, zbyde ti 15. Ne, Sparta to proplácí, si myslím, že mě Emerson říkal právě. Že jakože něco dával, tuším, ze svého, ale on má totiž jako velké příjmy ještě z Twitche a tady z tohohle, víš, jako prostě streamuje. To je podle mě jako
že z toho, myslím si, že z toho má ještě jakoby víc peněz tady z tohohle, než ze Sparty. Ale dával podle mě i ze svého něco, ale Sparta podle mě jakože to proplácí taky něco, jakože kupujeme prostě ty FIFA pointy. No, kdyby to Protože hlavně nedělala, na... tak tím spíš by ty zápasy měly prodávat. No právě. A hlavně na začátku FIFA do toho spou fakt jako extrémní peníze. No a je pravdopravý, že ten rozdíl tam je, no, protože jako kdyby, nedovedu si představit, jak by hrál prostě třeba ten Johnny, kdyby měl fakt tým třeba za 4 miliony. A má tým prostě za 30 třeba. Já to, prostě... to by byl možná na té úrovni, jak je Mixako, no. Za který tu víkendovku vlastně ani nehraje. Tomu hrají kamoši, jenom aby měl prostě do videa ty peky pak. Aha. Přišla mi africká jedenáctka roku, jak vidíte, a v útoku je Bonny Wilfried. Kde hraje? Teď je tady, to je nějaká Saudská Arábie, no. Hodnota 80 milionů. Něco mu tu On zůstalo, no. to? Sílu má na 18. Góly dává, 16 zápasů, 16 gólů. 31 let Zakončování už má, jo. 15. U mě mu je Ve 31. Spartě, no. Jo. 2008 a 2011 hrál ve Spartě. Pak šel do Vitesse rozhodnutí. Dneska hráli online tenis v Madridu, ale kurzy typáč neměl. Čerpat, no, kurzy. Jak bys teď seřadil top 5 FIFA hráčů v Česku? To asi neudělám žebříček. Zas tak dlouho v tom nejsem, abych se dovolil to hodnotit. Akorát podle mě jako nejlepší je podle mě Lucky, no. To bych mohl tak jako říct. Jo, T9 Za mě. Lucky, asi souhlasím taky, no. A 150. místo Johnny Hradil. Ne, už ho nechme. Tak, Pogba tady. Poslat Fakt jo. názvukový Jo, už kvíz. vlastně to bylo oficiálně. Přiřadit číslo. Koho se teda prodal? Hazarda? Nikoho. Já nevím, Nakonec proč mi to nikoho, najednou šlo. Nějak jsem musel změnit něco ve financích. Najednou tam byla ta možnost upravit rozpočet a... mapou, tak to bude posila prostě, jako to. Jo, to skvělej. Jaká by byla tvoje sestava Sparty? Hele, z té tvý jsem chtěl vyřadit určitě Štětinu, Trávníka a Hloška z křídla. Prostě on patří na podhrot. A myslíš si, že Hložek zůstane jak dlouho ve Spartě ještě? Rok. Jakože tu další sezonu a jde. Jo. Po euru, no. K tomu je, že jako jestli půjde na euro a třeba zahraje tam, tak ta cena mu může tak strašně vyletět. Právě, to si myslím, že už bude neudržitelný a na euro pojede, když se teda nezraní. A pak půjde, no. No pokud by tam fakt jako zahrál, dal by třeba i nějaké góly, tak jako ta cena může být No úplně. právě, i z toho důvodu by ho Sparta neměla prodávat teď, i to, že je prostě furt mladý. Už jenom to, že prostě půjde na euro, tak bude prostě, tak mu to zvedne ceny. No právě.
Kolik má teďka tak jako cenu? O kolika se tak mluvilo? Nějakých 150 mega, což právě, když to porovnáš se součkem, tak je to furt ještě hrozně málo a je prostě mnohem mladší, takže to, ta cena prostě poroste. U mě v manažeru se třeba dostal do Arsenálu a docela tam válí ve třetí sezóně. Jo. To je nějak teda 150, to je nějak ze 7 milionů, ne? Euro. 6, 7. Jo, tak nějak no. No, tak to je prostě málo, To je podle mě. málo. Jako po euro může jít fakt za úplně za... V kolika, za jaké částky chodí prostě v jeho věku ty kluci? Když mají prostě takový potenciál. Jako odkud? No celkově. Tak jakože v 18 letech prostě, víš. Když máš potenciál, tak chodí prostě daleko za víc. No jo, takhle, no to je jasný, no a náleží právě odkud, no, prostě, když to bude fér na Slovensku, tak ti nikdy víc jak prostě, no nevím, ať 8 milionů eur za ceně nikdo nedá, protože je to prostě hráč, co hrál slovenskou ligu. I kdyby Jo, měl tak je talent jako samozřejmě Mbappé, rozdíl, no. tak... No, to je taky rozdíl. No, tak Mbappé šel v tu dobu tak za 150. Ne, za 150 těžko, ale taky on takže původně nějak na hostování, myslím, do Paříže. Taky nějak koupili. Teď jsem měl Každopádně. schůzi vedení, zase No. Kobereček, chtějí zlepšit okamžitě tu ligu, tak jsem tady naštěstí měl, že to můžu svíst na zranění, tak to přijali. Což jako není Zranění. ani úplně výmluva, fakt jako, teď já jsem měl fakt dva hráče na lavičce a hrál jsem dvě soutěže, co, tři soutěže. To je šílené, ale prostě. Jo, ten pohár jsme hráli, to jsme strašně dlouho nehráli pohár. To se na začátku sezóny nějak odehrálo a... A jsme tam vůbec, nebo jak na tom jsme? Chcem se No my jsme podívat. postoupili, my hrajeme s Leverkusenem, asi budeme hrát. Co si pamatuju. Jo, pokál. Mukieleho mě chtějí koupit na hostování. No tak Gladbachu ho fakt nedám. To ne, no, to nedělej. Jo, fakt ještě hrajem na no, třetí kolo. Já prostě nemůžu dávat ten nikon na hostování. Kdy to je? 4. února. S kým hrajete? Hamburg. Dortmund vytvořil nový přestupní rekord 127 milionů eur. To by třeba v životě nikdo nedal, jako v Dortmundu podle mě. Ne no, měním to tady. Oni musí být ve strašném plusu, jako Dortmund. No, oni to, oni s tím topí nějaký ty dluhy, no. Protože oni vždycky prostě koupí nějakého hráče, který přijde za 5 milionů a pak z ničeho Prodají nic ho za za 100, no. 70. No. To je fakt jako továrna na peníze. No. Pokud mám ten live, nižší kapitál, mohu si balíček i přesto koupit. Nemůžeš, nekupuj. Ilario Dobrou. Jo, Zlatanovi zničili tu sochu, no, kvůli tomu. A on teďka nějak řekl ještě, že i když mu budou ničit majetek a sochu, tak stejně ho nevymažou jako z historie města. Zlatan prostě. No jasně, pán. Co si myslíš o Danielovi Součkovi? Myslíš, že má do budoucna na Spartu? Hele, za tolikrát jsem ho neviděl. Kde on to byl? V té Opavě, že jo? No jo. A... Takže nedokážu říct, jestli má na Spartu. Musel bych vidět víc zápasů. Musel bych vědět, co to je za charakter, protože prostě v té Spartě je to té hlavy hodně.
Jako trávník, no, říkal, že. Jako trávník, no. Thorgan Hazard je krůček od dlouhodobého hostování v celku do Everton za poplatek ve výši 150 tisíc. Hashtag Hazard, hashtag FC, hashtag Borussia Dortmund. Jo, vidím to tady taky. 1679 lajků. For, for, Přitom jsem to tu, odmít. tečka co, tečka UK. Heča versus Nica, kdo je lepší podle tebe? Já furt nechápu, proč na jednou Nicu posadili, když chytal minimálně na úrovni Heči, ne líp. No, ale za mě to asi nejvyrovnanější dvojice za poslední dobu. Vždycky jsem měl v celku jasno, kdo by měl být jednička. Heču jsem chtěl třeba do Sparty už třeba fakt tak 8-7 let, nebo vždycky jsem ho prostě, vždycky tady aspoň na Spartě chytal prostě skvěle za to Slovácko. A říkal jsem si, ten by tady prostě jednou mohl být. A pak ho po hodně dlouhé době teda přivedli. A kdybych měl tyhle ty dva porovnat, tak jsou každý úplně jiný. A za mě je furt o chlup kvalitnější Nica, nebo prostě jistější, lepší reflexy, ale má prostě dvě slabiny. A to je rozehrávka, která ale zase když, nebo není tady tak v té české lize tak potřeba, když ne, prostě tady nehraješ jak Manchester City. A druhý je prostě ta komunikace. Je prostě potřeba si tam udělat pořádek a on za tolik prostě nemluvil. V tom ten Heča má výhodu, když před ním už ta obrana je česká a ne nějaká mezinárodní. No možná se navrhuje svůj přestup. Vymyslel jsi něco, jo? Nebo na jako zpátky. Odchod? Ne, příchod. K nám. Takže bych dal tady... jsem na radu, na, dal jsem na radu Dominika. Jsem se ještě nedostal asi. Jestli myslíš tady v chatu. To bylo myslím, že už předtím, na začátku sezóny. Jakože, jak jo, jsme začínali, tak psal. Tak já projedu sociální sítě, když mi to nechceš říct, no. Nech se překvapit. Tady to někde musíme vykoumat. No, když posuneš, tak se to možná dostane. Jo, to byla teďka. Tady je Lipsko do 19 let, to asi ne. Já bych se nedivil, kdyby vás po tomhle streamu Johnny požádal o veřejnou omluvu. Spíš měl. Na ten live teď posíláš ty kurzy, co byly na Instagramu, kurzy 8 a tak. Jo, jsou tam hodně velký kurzy, no nebo za poslední měsíc tam byly fakt, jste viděli, jsme zatrefovali fakt za velký pecky. Tonali. Ale. Kde jsi vzal takový peníze? My jste rozložili do splátek, víš. No to tam musel dát všechno, ne? Ne, tak my jsme dali to, ne. My jsme dali teďka, zaplatíme 15 tuto sezónu. A pak se doplatíme. Pojď. Odvážný krok, že? Jakože ano, dobrý zkrachování. Při nejhorší budeme v mínusu, no, potom, ale tak. My stejně v té lize mistrů být nemusíme, takže. Fair play. Ale posílíme konečně střed zálohy, no. Mukiele začal naplno trénovat. Hala Madrid, přesně tak, Alice.
Tam se jen proto, že si nikdy nejsem jistý, jestli všechny live, co jsou skryty na Instagramu, posíláš lidem, nebo jsou to jen tvoje. Ale ne všechno je ve skupině. Často je důvod ten, že to jsou třeba noční. Jo? V ten live máš zápasy od 10 do 10. To znamená, když pak sleduju něco noční, tak to těžko do té skupiny dám. Ale i tak to prostě dávám na Instagram, protože pořád je to moje práce, jsou to moje tipy a na jednu stranu je vlastně i jedno, jestli to v té skupině bylo nebo nebylo, protože prostě ten tip jsem vymyslel a prostě šlo to z mý hlavy a z té půjdou pak zase další tipy, jestli mi jako rozumíš. Samozřejmě chápu, že svým způsobem to je rozdíl, jestli to v té skupině je nebo není, ale ty kurzy tam prostě jsou takovýhle. Proto jsem pak nechal i lidi to sdílet, aby to ukázali ještě jako pro větší důvěru, kdo by tomu nevěřil. No, prodáme Limera, který u nás sedí na lavice asi. Nemá nějaký dobrý potenciál, takže. Já bych taky Hloška nedával na křídlo, ale Karlssonova střela je strašná a v útoku Tetech nebo Kozák to ani nemluvím. Chtěl by to nějaký křídlo potočný Malinský, nechci, aby si z nás dělal prdel. Křídlo je určitě potřeba. Karlsson, hele, zase má jiný přednosti, tak nemusí mít dobrou střelu, když on má skvělý jeden na jednoho, dobrý center a co se týče střely, tak mi nepřijde až tak hrozná, nebo má on to jede hodně styl, jakoby trošku na Robéna mi přijde, jo. Ale třeba horší má podle mě teďka určitě Plavšič, nebo prostě ten, možná Plavšič by potřeboval na to druhý křídlo, kde dřív ve Spartě on dával spoustu gólů a asistencí. Tady ty čísla nemá, protože hraje z druhé strany, kde prostě to má na pravou nohu a víte, jak jsou na tom leváci s pravačkou. A když už, tak to bych toho Hloška dal radši úplně na hrot, než to křídlo. Jo, a přesně, Tetech, Kozák, ty tam nemají co dělat. Ale zase tam ten Václav Drchal, ale tam uvidíme, v jaký vůbec se teďka vrátí, měl fakt těžký zranění, jaký se vrátí v formě. Jasný, chápu. A jak rychle musí lidi reagovat na tu zprávu, aby byl ten tip ještě hodnotný? Je to v rámci minut nebo vteřin? Ale asi spíš vteřin. Je to fakt jako, nebo takhle, hodnotný. Ono, může ti jít kurz dolů, může ti jít kurz nahoru. Tím, že to jde v jeden moment vsadit prostě, já nevím, teď nás tam bylo 100 lidí v té skupině, tak kde prostě 100 lidí, hodně často na jednu sázkovku, vsadit jeden tip na nějakou často neznámou soutěž, tak ty sázkovky se leknou. Ten kurz začnou sundavat, zamykat, stahovat. Prostě, že se něco děje. To znamená, že vždycky ty rychlejší, ty žerou. Ty pomalejší, ty jenom čumějí. To se dost často může dít. Potom, když máš, já nevím, fotbal a já ti pošlu under, tak zase ten kurz klesá, že jo, každou minutou, protože, nebo pokud ten gol nepadne. Takže zase ten původní kurz ztrácí na té hodnotě. Ale pak je zase opačně, všechno má dvě strany mince, pošlu ti over a ten zase ti prostě poroste. To znamená, čím budeš pomalejší, tím bude větší kurz zase do momentu, než by ten gol padl. Takže nejde říct tak ani tak, protože prostě všechno má ty dvě strany. No. Dnes v Rusku za jednu třetinu padlo 10 branek. Mě to tam nepřekvapuje, no. Lipsko ustanovil nový rekordní hráč. Takže už je hotovo, jo? Už má adres, natiskli. Vedení mě pochválilo za přestup hráče no. Sandro Tonali. Tak podepsali jsme dobrý středňáky. B plus mu dalo. No, mě snad taky u Pogby, nebyl Ačkovej.
Já se na to ještě dopodívat, co mě dalo. Okay. Přestupy. B+. Vren je velice spokojeno, že přišel Sandro Tonali. Hlavně díky tomu, že Čáska prezentuje skvělé cenové podmínky, ačkoliv hráčů plat je vysoký. Jsme potěšení, že minimální výkupní klauzule ve výši 90 milionů by znamenala skvělý obchod pro klub. To, ne, to ještě nevím, že jsem to chtěl jakože dát bez té klauzule, ale někomu by asi nešel bez toho, tak. Jasně, no. A 90 milionů je dobrých. Navíc potom může podepsat nebo kde mu to nedám, že jo? Mě překvapil Juliš, jak mu to tam padalo. No, to je další jakoby kapitola, no. Je to třeba hráč, který mě se nikdy nelíbil ve Spartě. Byl jsem rád, že je pryč. A pak vidíš prohlášení trenéra, jak je úplně hotovej na tréninku, že prostě to zakončení, že on trefí úplně všechno, že takovýho hráče ještě neviděl. A to myslel naprosto vážně. A to bylo, to říkal během přípravy, a pak začala ta liga a on sázel ty góly. Takže prostě má to v sobě, ale zase, může to být hráč prostě pro nějaký střed, nebo prostě ne pro Spartu. Že tam prostě tu palici na to nemusí mít. Byl Juliš a ještě byl jeden hroťák na ve Spartě. Ještě takový Půlkrab. Ten. Jo, Půlkrab. Ten šel do Bohemky hostovat, no. Ale zase to tady, Adam Hložek do Arsenalu do 18 let. Přestupuje, jo. Učinili nabídku zatím. To snad takhle to bylo jako v reálné fotbale nepůjde. Do 18 let Arsenal pak šel druhou sezónu do Arsenal 23. No a třetí začal v Ačku. A normálně vyndal toho Aubu, no. Nebo Aubu dali pak na křídlo, no. No když by to bylo taky normálně, no. Dobrý kam půjde, no. Plavšič určitě pravý křídlo, ale umíral jsem, když Karlsson měl šance proti Olomouci, to musí dávat, doufám, že tě neotravu. Neotravuješ, máš jako rozumný názory. A jo, tam prostě to zakončení nebylo ono, ale myslím si, že on hrál první zápas. Jo, to byl první zápas přece pod novým trenérem a na to zakončení prostě potřebuješ mít klid v hlavě. A on si pak začal věřit, myslím si, že kdyby v těch šancích byl pak o něco později, prostě o pár zápasů, tak by to taky mohlo dopadnout jinak. Navíc měl těsně před porodem dítěte, prostě měl takový složitější období, si myslím, tady ve Spartě mu nevěřil nikdo. On to v sobě má, myslím, že to může ukázat. A ten nový trenér s ním umí pracovat, to zatím vypadá. A já bych ho prostě neodepisoval ještě. Za mě má Karlsson slušnou střelu. Hroznou má tetech. No, souhlasím, jo. Jako on nemá úplně špatnou. Mně se líbí, jak udělá přešlapovačku, dát si to na tu levačku a vystřelí. To prostě tady nedělá v Česku skoro nikdo. A on to dělá po vzoru toho Robéna a docela mu to docela fungovalo. A tetech ten okamžitě na prodej. Kopito. Hrál taky za Bohemku, ne? Jo, jo, jo. Na tam dával dost golu, ale na to, jak to nesleduješ, tak to máš docela najetý. Jo, jak je jako, já se nedívám moc na zápasy, ale na Facebooku to čtu, tak. Jo, tady ten. Ale o NHL už jsem se bavil, Štěpáne, asi třikrát jsem na to odpověděl, tak když tak můžeš pustit ze záznamu. Jak to vidíte s Hanskem? Hele, Sparta se tam snaží teďka domluvit pokračování, aby tady Hansko zůstal, ale za nějakých nižších finančních podmínek. Tohle to mám jako takový info z klubu, no. Staliana mají těžká domluva, ale. No, kor asi teď, když tam potřebuji každou korunu. Právě, no. A nebo naopak to přijmou, že budou rádi i za to, kdo ví. Nebo budou rádi, že jich tam bude méně prostě. Vlastně.
Tetech se maximálně hodí na stavbu hotelu, co roste vedle stadionu. Tetech celou sezónu hrůza, ale v derby se vytáhl. No, kdyby nestrčil do toho Fréra, tak by to bylo trošku jiný. Byl by gól a to byla škoda, no. Hansko se dal na tenis. Jo, tak chodí, prej si udělal svůj trénink fotbalovej. Plíšková taky svůj a pak si jdou zapinkat. A která je tu Plíšková? To je Ta Kristýna. Kristýna, ta Karolína je s Hrdličkou. No, jsem si říkal. A Wimbledon jako to úplně jako zrušili, jo? Já na ten tenis vůbec nemám jako informace, že... Cože, co zrušili? French Open i Wimbledon, jako úplně, jo? Jo, jo, jo. Akorát jsem četl něco, že US Open to zahraje tuším až někdy v září, ne? Nebo To je na v srpnu, konci nebo... srpna, no. No. Ale zase je to v USA, Tak. kde? No a tam to chtějí dát někde do... Tam to prý chtějí dát do Indie. Já nemůžu mluvit. Indian Wells to prý chtějí dát. Jako To z je New vlastně, Yorku. jo, to je tisícovka předtím. No, to by šlo. Protože vlastně v New Yorku je to epicentrum. No, jasně. Takže to dává logiku, jakože. No a v Indian Wells je právě dobrý ten turnaj, ta tisícovka. Jo, já ho mám hrozně rád. Takže tam to klidně může být. Hansko ukončí kariéru a bude dělat kondičáka Plíškové. To by byla škoda. Kluky, nemáš info o mladších hráčích v A týmu Sparty, jaký mají přibližně platy? Kdo to je mladší hráč v A týmu Sparty? To je teďko skoro každý a ty platy se docela i lišej, takže nevím, na co ti mám přesně odpovědět. Ty jsi prohrál 0-1 tam byl, jsem to stih. Vezilej, jo. Jsem nestih, jak jsem hrál. Když na tím tak přemýšlím, tak ten Hansko s tou Plíškovou, oni se jako musí strašně málo vidět. Když ona byl celý tam jde pořád po turnajích po světě. No, tak oni spolu začali sát někdy v zimě, což v tenise nehrál a teďka jako ty No, jsou tak zase teďka furt se spolu, vidí. no, on bydlí u ní. To teprve přijde, no. Uvidíme, jak to pak vydrží. Natož on, kdyby pak šel někam do Itálie zpátky. Tam by se nemohlo létat. Jsem taky prohrál 1-0 z PSV. No, tak to zbazili, to je. Hlavně teďka Union Berlin. Dvakrát doma hrajeme. S Hertou ještě. No a za chvilku i s váma hrajeme. 8.2. První zápas jsme hráli jak? Jsem vyhrál 2-0 nebo kolik to bylo? Ty jsi mi dal nějakou bídu, ne, si myslím. Fakt. Jak to bylo úplně vyrovnaný 3-0. statisticky, ale ty jsi jo, 3-0, no. To vlastně rozevřu. 3-0, Orbančík, Pulsen, no a střely 14-18 pro mě, na bránu 8-9 pro mě, držení míče 44-56 pro mě, ale 3-0 skore. Absolutní breaky. Mluví za vše. Smrtící.
Co myslíte, kdo bude hrát ve středu zálohy? Kde? Tady u mě Pogba. A nevím, jestli se ptáš na Spartu nebo na co. Prý má být US Open a French Open po sobě v rozmezí jednoho měsíce. No, taky zajímavý. Karlsona neodepisuju, mě se líbí a Půlkraba na hostování vůbec nechápu, to vedení vůbec nemyslí. No, jako, mě chtěli dát rozehrát, jo, což tohle to dává logiku, taky byl dlouho zraněný, tak chápu, že ho chtěli dát rozehrát. Na druhou stranu má prostě větší kvalitu než Kozák a Tetek dohromady. A furt by mohl být prostě... Mohli ho zkusit prostě tady. Případně ho rozehrávat v juniorce, ale bylo vidět, že to rozehrávat se nepotřebuje, že rovnou byl připravený a za Bohemku hrál prostě celý zápasy. Zdravím, jak to, že tak málo lidí. Čau, Péťo. Protože tu nejsou free tipy. Proto. A to ještě dobrý, jako 40. No. Byli jsme tu i z pěti. Nebo kolik to bylo ten minulý stream. No jo, to jsme končili. Plně v jednotkách. A to jsme měli ještě mít dva zaple. Já to nemám zaplý. Máš jenom chat. Mm. A já pro mě se to počítá, i když jako máš zaplý chat. No já to mám jakoby přes správce, ne jakoby přes, že bych to měl zaplý, víš. A jo. Ale jo. Správce no, tak YouTube, tam, což tam, asi takže nepočítá. Čtyři tady vlastně byly. Jo. Zdravím, viděl jsi poslední video z party buď v týmu a kvalitu při jednom cvičení Frýdka mě tím úplně vytočil, jak se tam flákal a ještě na video. Ale tohle video jsem jediný vynechal, spíš jsem na ně pak i zapomněl. Viděl jsem ty ostatní, ty krátký a tohle to jsem ještě neviděl, ale určitě to zkouknu. A podívám se, no. Zaměřím se teda na Frýdka. Ahoj, přemýšlím o koupě nějakého z tvých balíčků. Jakou máš statistiku posledních třeba 6-12 měsíců? Záleží, jaká služba. Stačí se podívat na web, tam je všechno vedený 8 let historie. Tondo, ahoj. Pamatuju ještě, jak byl na hrotu Fataj. Ani nevím kam, tak z ničeho nic zmizel. Byl dobrý. Jo, jo. La Fataj. Žrali spolu. Hele, já jsem zrovna nedávno viděl video, ty, ale nevím, co to bylo za ligu, jestli to bylo v Turecku, nebo kde pak hrál. Jak se tam pohádal s trenérem, on chtěl jít kopat penaltu, bylo to něco jako Kepa, no. A trenér řekl, že jí kopat prostě nepůjde a on stejně si ten míč prostě tam hádal, ještě s spoluhráčema se hádal, že prostě to kopat chce. A nakonec to kopnul, dal to pod víko, jakože úplně suverénně. Trenér stejně neměl radost, ukazoval, že ho stejně vystřídá, nevystřídal a on pak dal snad ještě dva góly. Takže byl to celkem jako frajer. No a Hašek co už někde jako přestoupil nebo v pořád nic? Ne. Mluvilo se o té Bešiktaši, ale oni se nějak bojejí toho soudu s tou Spartou. By pak museli hodně platit, takže zatím to není podepsaný. Jo. No, tak Bešiktaš by pro něj byl jako dobrý klub. Jo, tam vždycky byly ty raubíři. Říkáme Pepe vlastně, ne? Ten by ho srovnal. Jo. Je tam Pepe podle mě. Jo, je tam, je tam. Kvarezmo, jim má jako dobrý tým. No jo, hej, jako tam je Kvarezma, tam je Pepe. Ten, Kevin Prince Boateng, tam by se ho dali do latě. A ještě tam je možná ten. Ten Chorvat i ne. Tyhle, z Chile, jsem zapomněl. Nebyl Gary Medel. Jo, jo, nebyl jo. Nebyl tam?
Jo, to je ten, jak se popral s Messim, ne? Jo. Je to možný, no. A ještě tam Vida, myslím, Chorvat. Jo, ten tam je taky, no. A škrtel. Jo, Škrtel. fakt samý dobří, jako. Proti ním chceš hrát samý dobráci. Ne, Medel hraje v tom, v Boloni. Jo, ale počkej, kde on to byl předtím? Taky v Turecku si myslím. Jo, podle něj byl ve Šiktaši. Jo, byl no, 3 sezóny. A teď je v Boloni, no. Byl, myslím, předtím i někde v Itálii. Ještě... Nebyl on v AC, myslím, ne? Nebo v Interu. V Interu byl. Jo. Tam jako by šel poprvé nějak vidět. Karius tam je hlavně, přesně. Ježíš, no ale fakt to je jako tým snů. Těch lidí tu je, jako když jsem tě tenkrát objevil. Myslíš, že půjde Hašek do Slávie? Nemá nabídku. Asi nemá cenu si těch typů koupit třeba jen 10. Spíše je to na dlouhodobé sázení, přesně tak. Tak jsme to moc nenatrefovali, že Pepe je v Portu, Kvaresma v Kampasi a Medel v Boloně. Tak tři hráči tam nejsou, no. No, Kvaresmu jsem ti chtěl říct, ale pak si hned skočil, že ten už tam není. A Pepe tam taky prej není. Proto ho hodně sleduju, toho mám rád. A Pepe... Je v prý v Portu, ale byl Jo. tam taky podle mě. Jo, byl no. A teda jako To je pravda, teď tureckou Pepe kopanou nemá. byl s Casillasem, že jo. S Casillasem byl v tom, no, v Portu. Tureckou kopanou nemám moc dobře zmapovanou. Ale všichni tam byli, to je důležitý. Jo, tak. Škoda, že tam nejsou, teď to by byl tým. Tak jediné, jako jsem trefili Boateng a Kadou se jsme ani neřekli, no. Tak. No, tak už budeme hrát, ano. Jdeme na to, jarní část je před náma. Co tady? Přestupy ve světě. Hej, my máme 2 nejdražší přestupy. Zimy. A to jsme říkali, že nikdo, nebo to já jsem říkal, že nikdo nechci koupit. Pogba Tonali, třetí je Depay z Lyonu do Manchesteru City. Grimaldo z Benfiky do Liverpoolu. A dál už tu nic moc zajímavého není. Hašek není volný hráč, myslel jsem, že už se Spartou nic nemá. Je teď volný hráč, ale je tam soud mezi ním a Spartou. Hele, taková netradiční, co sleduješ rád z e-sportu? Asi FIFA, co? Hele, jenom FIFU, nebo viděl jsem párkrát i NHL, teďka nějaký, ale jinak nic. Nic takový ty, já nevím, LOLka, Counter-Strike, to mě nebaví. Mega mě to s váma baví, máte hodně dobré názory. Děkujeme. Já si strašně ujíždím na Counter-Strike. Já totiž mám k němu, já jsem tak jak Sparta Slavia, na takový derby. Já jsem totiž od 2004 hrál vlastně tenkrát největšího konkurenta Counter-Strike, což byl Wolfenstein Enemy Territory online, což vlastně hraju doteď občas. A to je prostě takový rivalství mezi tím. Nikdy nehrál, nikdy nesledoval a tudíž ani nesázím. Match day. Těším se. Pogba hat-trick. Konečně. To nejde 4. No a zjíš, nic máme tady prostě hráče, musíme to tady trošku.
No, Union musíme doma porazit, ale. To je měla být povinnost. Jo. Jedna 33 kurz na nás, no. Já mám nějaký buglí ty čísla. Mě nejde nastavit, prostě není žádný volný číslo. On nemůže jít dál. No, já tady asi taky nemám nic z toho. Ty jsi kolika jsi dal Pogbovi? No právě mu nešlo nic nastavit. To vidím poprvé, prostě tohleto. Co teď takhle? Dobrý. V Portu tuto sezónu končí trenér. Já si strašně jednu dobu jel se spolužákem ve škole v informatice CSK Live a oni na typu to vůbec neznali a kurzy byly většinou úplně mimo nebo měli pozadu stream a my už dávno znali výsledky. Jo, pamatuju si, protože mi to tenkrát pár lidí psalo, co se v tom taky jakoby věnovalo. Vůbec ty začátky e-sportu i doteď je tam ještě spoustu chyb, klikat místo, já nevím, map, vypisujou kola nebo killy a nedává to logiku. Je teda dost často pak tam nějaký void, ale klikat to i připíšou, když si toho nevšimnou. Tak, já to pustím, dávám to na celý, půjdu se jenom vychcat sem tady za minutu zpět. Tak, jdeme na to. Tak, jsem zpátky. Zdal Schalke gola. vede na 2-1, ne? Jo, vedeme. Werner. A asistence Nego. Klosterma nevykartovaný, tak přišla jeho šance. No, už se hraje s oranžovým míčem. A Tonali. U nás ne. Pěkně. U nás kčije, no. Máme s ním. Máme oranžový míč, no.
máme jako tlak. Ale rozhodčí máme ženskou. Ty vole, teďka podržel guláš. Teďka znovu Ježíš na brankové čáře, to někdo vykopl. Jsme tady taky v tlaku a puš to chce gol. Sancho, škoda. Pavlenka chytil. Luky, tak si jenom říkám, třeba kdybych ti napsal a řekl, ať si vsadíš, že tomu typu věřím a stihl by si to do té doby ve všech těch zprávách přečíst, vsadil by si nebo ne, nebo někdo jiný třeba. Ale stává se to, já nevím, jestli říct úplně často, ale prostě párkrát do týdne mi někdo napíše nějaký typ dle něho. Je pravda, že většinou to nestihnu, že mi ty typy posílají. Haaland dal z penalty tyč. To je prostě nenormální. Do Slávie. Do Slávie s ním přesně, podám mu do Slávie. Vezme 2-0. A Harry doma druhou asistenci. Ty jsi to uvědomil. Tonali. Ne, Nego. Nego. Dvě asistence. Dva úderné centry. Takže většinou to nestihnu ani vsadit a i tak se o tom snažím udělat nějaký obrázek sám, když na to mám čas nebo vím, že můžu. A někdy si to vsadím i jako aniž bych si k tomu něco zjistil, že už toho člověka nějakou delší dobu znám, vím, že tam se z jakého důvodu by to dal, vysvětlíme to, ale jsou to prostě sázky, jakože za drobný se to dám prostě jen tak. A poděkuju, no. Pogba, pojď jí první vystřelit. Škoda, netrouf si. Škoda. Haaland, gol. Sancho, pěkný centr. Konečně. Myslíš si, že Koubek je dobrý brankář? Dneska jsem četl, že ho chtějí prodat z Augsburku. Ale já už jsem ho tam skoro, Augsburg jsem skoro neviděl, takže nevím, jak je na tom teď. Viděl jsem ho, že ho samozřejmě ve Spartě. Nebyl to nějaký golman, co by mě extra ohromil. V podstatě vůbec mě přijde, že ty golmani, co byly ve Spartě, tak mě nikdy málo, i Vaclík mě tak jako nikdy neohromoval. Natož ten, Dubravka, který teďka prostě válí v Newcastle, je úplně skvělej a tady ve Spartě byl prostě za mě tragický, jo, prostě to bylo hrozný a na post, prostě furt jako posledního top golmana tady beru ve Spartě Jardu Blažka, no. Ty ostatní, nebo prostě asi ho srovnávám s ním a málo kdo už na ten jeho level doleze a proto jsem nespokojený. Ale jako ty féři se dostávají, máme spoustu prostě golmanů v zahraničí, to je jediné, co dokážeme prodávat do zahraničí, jsou golmani, takže samozřejmě jako kvalitu mít musí. Nebo jen vyrovnat. To Dybo vlastní. Frankfurt ale prohrává. Pojď Haaland znova, škoda. No a Gladbach hra 4-0. S Paderbornem. Tak ty asi nezastaví zimní pauza. My je musíme zastavit doma. Bude zápas roku. Zápas to letí. Pojď, to je kombinace.
A už to chce střelu. Krásná. Dobrý Pěkně zápas zatím, zadali. dobrý. Břevnu, my je tlačíme, ale fakt úplně neskutečně. Na jakém hřišti se v naší lize hraje nejhůř? Ale asi bych řekl Liberec. Tam se hraje těžce každému. I když třeba myslím, že tuhle sezónu tak mají jednu z nejlepších venkovních bilancí. A nebo to byla ta loňská. Teď nechci úplně kecat, ale měli to prohozený. Už byly nepříjemnější venku než doma. Ale jinak... No a jako Zlín se nejlepší... myslím, že říká. Zlín? Ty vole. No tak tam je pro každýho jako dlouhý cestování, no to je taky často jo. Nepříjemný. A jako co se týče domácí, furt má největší procento Sparta, když se to veme od začátku samostatné ligy, tak tam suverénně mají největší to procento úspěšnosti, ale to už teďka taky tak neplatí, nebo snižuje se to, že poslední dobou. A možná bych řekl ještě v Dělíčku, no. Tam taky jako atmosféra, se dělaj body, je tam atmosféra, nebo jako dělaj se body, domácí dělaj body, s tom se dělaj hůř. My je bijeme celý zápas a dostaneme potom na 2-1. Takovým gólem prostě nikdy. No a furt vedete. Jo, dobrý konec. 2-1, no, aspoň. A Bayern prostě vyhrál v 88. minutě. Zase. Oni tady tři prostě na poslední prostě chvíli. Ty koncovky, no. Takže pořád nás jsme na perboru, no, mohlo to být. O 7. Měli jste jeho Gladbachu někoho zkusit přivést, toho Pleu třeba, byl by úplně v prdě. No, oslabíte, no. Vy jste vyhráli teda už, nebo? 84. 1-0. No, už jste sedmi, když vyhrajete. Tady zranili Branta, takže zase další zranění. A už nemám střídání. Skvělý. Tondo, čau, dobrou. Není Koubek poslední golman, co na Spartě vychytal titul, nebo Vacloš? Jo, že ani nevím, kdo tam v tu dobu byl. Kdy je poslední titul? 2013-14. To byl ten double, ne, rovnou. Jo, jo, jo. Já si vzpomenu, co jsem sestavoval, kdo byl v bráně, nevím. Byl Vaclík, podle mě. To já si myslím, myslím že... Myslím taky, že Koubek byl až pak. Já si myslím, že Vaclík, protože tam bylo ten double, hrali z Plzní, ne? Jo. A tam se kopali nějak penalty a chytal Vaclík, no, podle Edenu. Mě. Chytal Vaclík, podle mě. Jo, Vaclík, na 100% Vaclík. Hodně hráčů říká, že se, že v Teplicích a v Liberci. Jo, Teplice to taky měli, že byli doma silní, no, ale to už taky teďka tak 2-3 roky neplatí. No, to Švanci říkal, že v Teplicích můžu hrát doma s divákem, že tam bude každý... Jo, každý mít svoji řadu. Ano. Z
stadion pro 15 tisíc lidí, chodí tam 3 tisíc. 18 snad dokonce. Jo. Myslím, že Mají máš velký Plynadla stadion, no. 18, velký, jo. Tak někdy to zkusím, až si budu fakt jistý. A jestli nevíde, už mě tady neuvidíte asi radši. Víš, že vás tady učím, že po jednom typu se nemá nic hodnotit, takže nemusí se bát. Spoustu lidí už se mi takhle ten typ omlouvalo do nebes a já ani, jako, OK, omluvá, ale normálně a je to jeden typ, prostě ne, neřeším. Lipsko je už 14 utkání neporažen. Tak kdy už přijedou? 8. února, jo. 14 utkání v řadě prostě. Jsem připraven. Můžeš posunout. Jo. Máme jim odpočinek. Za 4 dny už hrajeme. No. S Kolínem. Ne, s Hertou. Zase 2 měsíce ten brand. Máte smůlu na to zranění, no. Zase doma hrajeme, super. Wolfsburg hodil trenéra. A zase jsem tady. Kdo další bude? Ty jsou tam, ty Půjde z jsou kola tam, ven. ty jsou namočení nejde v sestupu totiž. A na mě je třetí nejmenší kurz. 6 kurz, že půjdu jako další. Tak uvidíme. Gladbach hraje s kým teďka? S Düsseldorfem. Mně přijde, že pořád tady nic tak samýma. Vy nám pak musíte pomoct. 22.2. Jsme začínou prostě ztrácet na ten Gladbach. Dubravku ze Stramaccioni jsem chtěl zabít a najednou, že ho chtějí do Newcastle. Přesně, no já jsem nechápal, co na něm vidějí. Prostě tým z Premier League, když tady byl fakt hrozný. Prostě každý balon vyrazil, on neuměl chytit míč. A najednou prostě, já nevím, jak to v něm poznali. To prostě nebylo jak poznat, že ten Fer má potenciál, byl tragický a najednou v Premier League. Prostě fantastický. Vatýk měl napsat titul, jo. Jak funguje ten mod, co hrajete? To je nějak sesynchronizovaný, že máte oba stejně odehraných zápasů, musíte to vždycky hrát oba zároveň. Jo, přesně tak. Nebo jde tam nastavit i že tam máš prostě klasický program víkendový, to znamená, že já bych mohl hrát, já nevím, v sobotu, Filip v neděli, akorát, že by se to natahovalo. Takže to máme nastavený, takže se všechny zápasy hrajou ve stejný čas a je to jakoby rychlejší. No. Dva dva jsme s nima hráli první zápas u nich s Gladbachem. Jo, já si to pamatuju. No. Ale Takže to je koukám, to, ten rozdíl to je skóre mají dobrý. teda výborný. Plus 26, vy jste druhý, plus 16. Bayern plus 13. To má jednou My tolik než dáme teďka, Bayern. my dáme doma 10-0. Stačí 5? Ne, u nich my hrajeme v Gladbachu. Stačí 5, jo? To by se 5 přičte, jim 5 odečte. Jo, my hrajeme v Gladbachu. Myslím si, že hrajeme doma. Nevadí, nás tam pojedou podpořit fanoušci. Raz, dva, tři, čtyři. No, za 4 zápasy spolu hrám.
Za 4 má být pohár, ne? Jo, za 5, promiň, jsem se podíval, A, jak no měl a za hrát. 5 hrajeme spolu, tak kdy je máš? Jo. Před nebo No však, po? já myslím, ne, já myslím jako, že s tebou hráme za 5. Jo, aha, já myslím s nima. No, no, no. To je škoda, že S by tě ním máš. připravili a já bych tě dorazil. Jaký máme náskok na čtvrté místo? 33 bodů. 32. 7 bodů, no. 8 bodů. Nebo 8, 7. No. Bčko zatím, no, hodnocení má na Tady vlastně čtvrté už chodí příboru. Champions League. Hertha až 17, jo, oni mají vlastně ty problémy. Je tam je ten Nagelsmann, ne, v Hertě? No, teďka první zápas. A asi nebodoval, protože myslím, že měli 10 bodů. No to bude mít co dělat, jakože 6 bodů mají ztrátu. Na Wolfsburg. Paderborn 0 výher, taky hezký, no, 17 zápasů. Mají prostě tři body při remízi. Jedna nula s Hoffenheimem, no, prohrála Hertha. Jo, ty je máš teďka. No. Nagelsmann se vrací zpátky Na scénu. Do Lipska. Nejhůř se hraje na Bohemce, ale největší sranda je asi v Olomouci a Ostravě. Luky určitě ví. Jo, to jsou skvělý výjezdy. Proč to? Proč v Olomouci? V Olomouci je sekuritka, no. Nebo hodně často do sekuritky chodí jejich chuligáni a jsou tam srandy, no, s nima. Ježiši, Asi jakoby tým, co fakt nejvíc provokuje a pak většinou uteče, no. to se tam fakt jde pak jako mydlit, jo. Tak děje se to, no. Jinak viděli jste, že hráči u nás v lize jsou OSVČ, já to doteď, než se o tom začal mluvit, vůbec netušil. Myslel jsem, že všichni jsou normálně zaměstnanci. Já jsem se nad tím jako asi nikdy nezamýšlel. Taky by řekli, že jsou zaměstnanci spíš. Ale... Lipsko jasným favoritem, zase na 33 kurz. Já jsem se na něco uklik, kurva. Já jsem Nejgor ve týmu setkání tým. týmu. Pochválil se mi, že se zvedli. Oni měli všichni reakci nahoru. Pak se to posunulo. A najednou mají něco se kliklo, a najednou mají všichni šipku dolů. Morálka, jsou nasraný. A já mám fakt smůlu. To ti budu teďka vyčítat 3 měsíce. To je docela našlapaný, pak máme za 3 dny zase zápas. No, tam se do toho nějak ten pohár zaplete. Ten až potom Potom. snad. No, teďka se hraje totiž ve středu, tak ono se potom zase bude hrát buď v sobotu nebo v neděli. Jo. A pak asi zase v týdnu ten pohár, ne?
Pak ještě, Jo. pak až zase za týden, sobota a pak středa pohár. Máme v úterý pohár. No, Máme nebo čtvrtého úterý, no. druhý. Jo, 4. A pak mám. Jo, jak říkáš, no já jsem se zase díval na Kolína, přitom hrajeme z Berlína. Darida. Tak, pomalání. Já to musím porazit doma. Vyhraj s Dieseldorfem vlastně, no, to ten Gladbach to bude. A zase za Mně se tři líbí, body jak už asi. asi od 5. kola sleduješ, jak je bereš jako největšího soupeře na titul. No, ono se to pátého kola pořád jako nezměnilo, no. Já, jakože já jsem prostě počítal s tím, že budeme tady nahánět prostě Bayern To by to byl a řekl, no. O něm skoro Bayern nemluvíme. úplně v prdeli, bude ještě víc, tyvo. No, ten Bayern jako... Jedna nula. Lewandowski. To nám je tady Black Bayern. Ty vedeš 1-0, Jo, Tyler Adams. Asistence Patrik Šik. No, to ještě podle mě tečoval Olmo, ale nejsem si tím úplně jistý. Nego to prostě, Nego je úplně perfektní. Prostě Klostermann půjde. Nego! Angelino. Kolik je stál 1 000 000 euro? No, jestli vůbec. To je skvělý kauf. Werner. 2-0. No jo, vlastně ty jsi Wernera vůbec neprodával. No. 7. gol v sezóně, teďka se nějak dostřílel. A něco tam nevyplatilo poprvé za tu cenu, no.
Ale Lego fakt výborný, prostě. Werner. Ty vole, tyčka, škoda. Prohrávám 1-0. S kým to hraješ? Mohuč. Jo, jsme dali taky tyčka. Tyhle dieseler snad to zamaká. Ten tady dáma nepříjemné ty centry. Výborně to nali. Pojď Werner. No a Hrta jako nehraje úplně špatně. Nagelsmann ví, co na nás. Jo, on to zvedne. Zná ty naše hráče, no hlavně. Ten Darida je snad nejlepší hráč tam, ale. Cože, Darida je nejlepší? No úplně strašně nás. Tak to bylo nádherný, to bylo moje NHL gól. Přátelé, viděli jste to, co udělal Haaland? Moje hokejová teď. Já se normálně nechám replay. Tak takový gol jsem snad možná ani v manažeru ještě neviděl. No to se jdu podívat. Jak to tečoval. Jako nezměnilo to snad ani pořádně směr. Ale pěkný. Haaland znova. Jo. Ty vego, ale offside. To jsem si říkal právě, že to moc nezměnilo směr. Jakože kdyby to takhle tečilo, tak bych řekl, že to spíš poletí k té přední tyči. No. No, jasně. Ale tělo to je nějakou vzdálenější. Otočku. Nego, to je frajer. Ježiši Kriste. Penalta na Nega, jak proběhl prostě, nikdo ho nezastavil, až prostě penalta. Se s vámi pak mrkni, jakou má hodnotu. Já na mé 2-0 vedem, na mé dekopat penaltu. Podívám se s vámi, jak jsem mu to zvedal, ale moc nehrával, teďka hraje druhý zápas, asi jakoby. Kolik má, no, i když vlastně předtím už hrál něco. Ale bude prostě hrávat, asi on prostě proběhl půl hřiště a prostě v penalt 16. podrazil. Mittelstadt. To je nějaký hokejista, ne? Jo. On za Buffalo hraje. Hrál za Buffalo, no. Útočník. Penalta. A Nego jde na to, ale. Ježíš, pojď. Pogba, oh! Tak to je synu. Uvítání. První gol Pogby a strašně důležitý. Ježíši Kriste, Nego s absolutním přehledem. Nad. Ne, pod břevno. Tak tohle to Pogbyč. Pogba gól, jo. To zakroutil. Nazdar. Tak, z penaltu už ho děláme.
No, bude dostávat víc prostoru, prostě nebo. 3 miliony už má hodnotu, stál nějak 800 tisíc, takže zvedlo se to. A to ještě moc nehrál, takže. Nebo trojnásobek, to je good. Jo, to jo. A znovu prostě skvělý. Frajer, fakt frajer. A Tonali, šík. Forsberg, šík. Ty vole, to vykopl zase z brankové čáry. No a Gladbach, ale 0-0 zatím. Luky, máš nějaké vysněné reálné posily pro Spartu? Hele, to je celkem paradox, že třeba jako do Sparty, že si nikdy jako nepřeju, nebo že bych měl nějaký vyhlídlý hráče. Spíš třeba jako do těch zahraničních týmů. Víš, že třeba vím, koho bych si přál do Manchesteru, koho do Realu, koho do Lazia a tak. Ale že do Sparty asi nějak ani jako plně ty frajery nevyhlížím. Je to taky tím, že tady v Česku málo kdo mě zaujme, že by měl kvalitu a většinou to musí být zahraniční hráči, na který finančně zase klub z Česka má a ty nemám prostě tak jako pod dozorem. Angelino se zranil a já jsem teďka prostě vystřídal, no nevadí. Tak to už snad udržíme v 10. No. Ne, dejte to pryč, poslední minuta. Ale Gladbach prohrává 1-0 v poslední minutě. Fakt. Berisha, to znám. Je to tam Vidíš, že to vítězství. je z Kosova, Jo. ne? No, ze šikem se Erepre. Teda v té e-euro. No to 4-3-3, nebo to bylo. Bayern 3-1, nebo A kolik. Leverkusen taky rupnul. Lewandowski hat-trick. A podívej se na Lipsko. A podívej se, kdo dal góla. Adams, Werner, Nego. A kdo tam ještě? Jo, Frankfurt tam byl. A ten taky remíza. Ty tam všichni krom Bayernu asi ztratili. Super. Pám se na Lewandowski, kolik má gólů. 8 plus 3, 11 branek. To jde. Jo, fakt jako jeden v 90. plus 4, Berisha. Frajeris. Asi Na ho mula hostování z nepošle klubu mě. Lazio. Tak on je vrácný Berisha. pořád. Asi mu pošlu něco do kapsy. Měl bys, protože když on to možná vyřeší vedení, protože byl předtím 6 let Red Bull Salzburg. Tak to je. V tým pádem je to vyřešeno. Proto pomohl. Já měl trávníka, ale asi o sezonu dřív, než přišel. Po tom zranění už se nechytal ani v Jablonci a oni ho koupili podle mě trochu zbytečně. No, jako furt v té sezóně po měl přece skvělý podzim, že jo. To měl úplně výborný, až pak bylo to snad zranění a to jaro už bylo bídný. Ale ten podzim tam měl, ale souhlasím, že ten už měl přijít dávno. Já možná jsem si ho přál už třeba 3 roky. Možná ještě líp, mně se líbil tenkrát v nějaký tý mladý repre. Nevím, kde jsem to viděl. No a Bundesliga má nového lídra. Tak ukáž, jak to vypadá. Ty prďo, 43 Lipsko. No, my už jsme konečně nějaký nadostřel té Evropě. Z 11. místa. Už
čtvrtý místo bod, ale pak už je to daleko, no, Bayern, Gladbach, Lipsko. Tak jenom o 11 bodů, ne? To zase... Tak, podíváme se na střelce, kdo to tady vede. Pořád Poulsen, 11 branek, 11 má i Lewandowski. Lewandowski ne. Co? Teďka. Jo, Lewandowski dal hat-trick. Ale Poulsen má Poulsen lepší furt vede, jo, minuty. Však já jsem, on teďka sedí na lavičce. No, on právě má lepší minuty na gol. Poulsen má 14 v základu, 4 střídal. Takže má 104 minut na gol, Lewandowski 147. A Haaland 148, no taky to není tak hrozný, 9 gólů. Pochválíme Pogbu a jdeme dál. Angelino dosáhl limitu žlutých karet. To je to za 3 zápasy už, nebo to je ten po... Ne, to není pohár, to je ten Kolín. Teďka cítí, že... Kolik máme výher po sobě? Raz, dva, tři, čtyři. To počítáš nějak dlouho? Jo, promiň. Ne, jakože těch výher je nějak moc? Raz, dva, tři. Čtyři výhry po sobě. Tak to mám možná i lepší, počkej. My jsme tam remizovali s tím Werderem. 1, 2, 3, 4, 5, já mám 6. Jo, my se remizovali s tím, no, Werder Brémy, 1, 1. Overwatch player, ahoj. Mně třeba přijde, že posily Sparty před přestupem hrajou dobře, pak přijdu do Sparty a hrajou tragicky. Jo, tak to už je běžný stav, no, u drtivý většiny. Prostě to je jednoduchý, když se nějakému kolektivu nedaří, tak ty ho nevytáhneš, ty mezi to zapadneš a budeš prostě stejně tragický jako ty ostatní. Stejně tak naopak, jo. Když se bojáš, dařilo se Slávy, kabina byla skvělá a kdokoliv tam přišel, tak se mu taky dařilo, protože tam prostě byla pohoda a ty prostě víš, že to půjde. Milane, ahoj. Díky za stream. Něco jako v poslední době posily a Barcelony. No, je pravda, že tam se taky málo kdo chytil. A tak tam se taky kupujou hodně extrémně mladí hráči. A taky to asi chce nějaký čas. Je to tak. Omlazuje se to, no. Ideali Barca. A tak je to potřeba, no. Jo, musí udělat novou generaci zase. Když některé ty přestupy prostě nedávají logiku Barcelony, no, to... Jo, taky jsem nepochopil některý, jak tam měl tenkrát asi 7 nebo 8 středních záložníků naráz. No, ale polovina neuměla chodit, jako to. Rakitnič už tam třeba podle mě nemá minimálně rok co dělat. Jo. Vydal byl taky zvláštní, Boateng taky zvláštní nákup. A pak koupí, oni vždycky každý rok koupí někoho zvláštního, prostě byl to
Byl to Boateng, teďka to je Bright White. Víš, to jsou prostě úplně hráči, tady by tam dali někoho prostě z dvacítky, no prostě z dorostu. No, tak to bude lepší. Právě. Za něj vyhodí 15 milionů, prakticky, to je fakt jako, že vyhodí. A viděl jsem, že má jako hodně prohlášení, jako jak tam bude dlouho a tak. No on má ego jako Do jak zlata. stropu. Dneska jsme dávali, myslím, na stránku nějaký rozhovor s ním. A tam nějak, jo, on tam nějak psal, že to, že jak jim posílají ten individuální plán, ne? Jakože co mají dělat a takové. Ej, aha. Tak prý dělá ještě jakože dvakrát tolik. Jako nad rámec ještě toho, jakože co dělal. Nebo co dělat má. A prý, že nezná hráče, jakože, že nezná moc hráčů, kteří by makali jako víc než on. Jo, a on říkal něco, že tam bude, že jako ví, že tam bude víc jak 4 roky nebo něco. Tak... Jo, to je to, co jsem viděl asi. Jo. Přitom je to úplně nesmysl, protože myslím si, že po sezóně rovnou půjde zase. Ještě když se vrátí Coutinho. Ten prej dostal nabídku z Chelsea snad. No, on se teďka nějak, jakože Setién ho právě tam chce nějak udržet, že mají spolu nějaký dobrý vztah nebo co, takže tam bych celkem věřil, že zůstane, no. A hlavně ho chce dát zpátky do středu zálohy, no. Valverde Demen ho dával na kraj, no. No, tak Ale kdyby to dodržel. No, to bude jako problém, Mohl by protože tam to mít je prostě... Brazilce Neymara spolu, třeba by se chytli, no. Já si nejsem úplně jistý, jestli na Neymara bude. Vůli tady tomu všemu. Tak ono asi padne i ta cena, že jo? To je taky pravda, ale... Těžko říct, jak to bude vůbec. I když říkali, jako, že ty ceny budou teďka níž, no, což je dobře. Jako, ty ceny byly fakt katastrofální. Třeba do Liverpoolu mně přijde, že když přijde nějaký hráč, co už ty sezóny hraje hovno a najednou úplně ožije. To je přesně to samý. Jo? Prostě fungující mašina, tak tam prostě zapadneš. Haaland, 15. gól, první minuta. Royce asistuje, ten má taky docela dost asistencí, že musím podívat už. Tak ten Haaland, to jak ho kritizoval z začátku, tak se teďka hodně rozstřílel. No, jakž tak, furt jako hodně věcí nedává. A 15 gólů je ale dost. Jako to jo, ale je to tím, že tam nikdo jiný nedává, no, že teďka je to fakt na něm. Ale jindy, když má prostě takový ten útočník formu v manažeru, tak on ti dá prostě 90% věcí. Nebo aspoň mám to tak vždycky. Víš, že vidíš, že jde sám na bránu a prostě dávají to ty, co mají formu. Ale on to má takový jednou jo, jednou ne. Ještě by to mohlo být prostě lepší. Penalta, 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 penalta. No, vystřel, dělej. Taky penalta, taky penalta. Že by si nekl to, že by si nekl troufl. Další? Ne, Werner. Teďka musí. Tak tady Haaland, tak teď schválně uvidíme. Jestli dá zase tyč. Dal. Yes. Hurá. 2-0. 1-0. A Gladbach co? 0-0. Až koupí Real Mbappého, tak to bude o hodně lepší, nebo Maného. Určitě Mbappého než Maného. Kvůli věku, kvůli tomu, že Mbappého je to prostě odmala sen, fandí Realu. Teďka ještě dokud tam je Zidane, tak to je taky další jeho sen zahrát si pod vlastně Zidanem, jsou to oba Francouzi. Teď jde o to právě, jestli to ten odchod Neymara případný do Barsy neopozdí o rok, no, že nebudou chtít prodat oba naraz.
To by zase museli podepsat Ronalda, o kterém se spekuluje, no, že půjde z Juve. Oni hlavně myslím si, že chtějí prodat fakt jakože spíš Neymara než Mbappého, že jakože spíš jakože do Barcelony chtějí prodat Šik. Ty vole. Do Barcelony chtějí prodat Šik. No to ne. Chtějí brát spíš toho Neymara do Barcelony, než jako no Mbappého. Jasně, on tam dělá chtějí víc problémů, Mbappého, navíc kvůli věku ještě teďka má tak tu poslední vysokou cenu. Hlavně tam nechce hrát, no. A právě nechce hrát. A Mbappé mu naopak nabízejí ty extrémní smlouvy, aby ho udrželi, no. Myslím si, že teďka nabídli údajně i něco Neymarovi, jakože fakt extrémní cenu, ale on jim to asi fakt hodí na hlavu, on podle mě. A to však je jako takový ponižující, víš, že tam nechce a ty mu nabízíš prostě extrémně. To už je prostě, já si myslím, že už je to prostě takové poslední jakoby... Zoufalství už trošku spíš. No. Že prostě víš, že už ho neudrží tento rok asi. Ono už minulý rok to bylo hodně jako na spadnutí, no. Sancho 3-0. Nego 5. žlutá, takže bude asi stát. On sice odehrál 5 zápasů, ale má 5 žlutých, no. Taky dobrý střelec. On má 29 let už, jo. Emre Can 4-0, no tak to bude výprask. Frajer. Na Transfermarketu snížili teď kvůli koronaviru cenu všech hráčů o 20%. Vím, a myslím si, že Neymar má už cenu jakože pod 150. Že už je fakt docela snížený. Nejsem si teď úplně jistý, kolik má právě cenu. Ale nezdá se mi třeba, že by se Barsa nějak zvedla pod tím novým trenérem. Například v El Clásiku úplně vyhořeli a to před zápasem psali, že ten Setién má s Realem dobrý výsledky, když trénoval Betis. Jako herně podle mě zase jako nevyhořeli, tyva 1-1. Vyhořeli v tom prvním Clásiku na Vánoce. V prvním, ale to byl ještě Valverde. To vyhořeli úplně doma. Jo. Tam byl Real prostě daleko lepší. Já jako myslím si, že to El Clásico to poslední to nebylo herně úplně za tak špatné, že tam byly šance. Myslím si, že Artur šel sám na golmana, na co nedal. Souhlasím, že to bylo určitě vyrovnanější. Já si myslím, že daleko vyrovnanější. Myslím si, že Real byl lepší o trošku, ale nebylo to tak, jak v tom první. Tam myslím si, že Real byl daleko lepší. A myslím si, že i v tomto byl lepší o něco. A když ne o moc, tak o to, že dal 2 góly prostě. Na což Barcelona podle mě měla taky šance, jakože mohla dát 2 góly. Klidně, ale i když vlastně Bright White tam měl taky tutovku jednu. Co si tak pamatuju. To si nevybavuju u něj. On šel taky tak z boku sám na gólmana a netrefil to. Neymar zatím podle mě dost promrhal ten svůj potenciál. Čekal jsem, že to v tomto věku už bude mít zlatý míč. On by tady nesměl být Ronaldo a Messi, ale... Ale tím spíš se měl jako o to víc snažit se jim prostě vyrovnat. Dívej, my prohráme v Kolíně 2-1. Nekecej. To jsme se moc neohráli to dlouho. Já jsem to čekal, že prostě v Kolíně budeme mít problémy. Gladbach vede, no, 3-1. Zase půjdou o 2 body před nás, ale tak to je prostě 2 body jako dobrý. Bayern má Paderborn, tak to nic, taky 3-0. 4 už. Jo. Jo. Ale mnohem těžší bude, až skončí lídr Ramos. Určitě, no. Počkejte, skončíme si v Barceloně. Teď jsem četl, že skončí ten Marcelo v Realu. Mimochodem viděl jsem teďka tabulku jakoby 10 hráčů, co jsou nejdýl teďka ve svém klubu. Marcelo byl právě 10. 13 let už je v Realu. Ramos tam byl taky 14 let, ten byl nějaký 7. Messi byl docela vysoko, 16 let. A vede to snad Akinfejev.
CSKA 17 let. Půl se na ty... No, Iniesta byl myslím 22 let. No, ale teď jako aktuální. Jo, protože Chiellini tam byl... Jo, dneska to byl myslím 2 roky, to bylo dneska od toho, co jakoby oznámil konec, no. Po 22 letech. No to je randál, 22. To je prostě od dorostu až ke konci kariéry, no. No, ten neuvěřitelný. Messi má 16, říkal. Jo, 16. Werner, jo, a pojďme ještě. 2-2. Práže ho sice hejtuje, ale to je pan hráč. Práže tomu nerozumí. Koho? Ramose. On ho spíš jako nemá rád, ne, než no, hejtuje. Spíš tak. Royce. 5-0 konečně bude. Nevím, já jsem měl prostě vždycky rád takové hráče, jak je Ramos, a taky když prostě jako je z Realu nebo tak, ale prostě já se v něm prostě vidím, jo, když i hraju fotbal nebo tak, takže... Ty vole, s tebou chci hrát. Ale ne, tak jakože by ho jako řezal, ale tak tím chováním prostě, víš. Jo, že tak, se prostě chce hádat pořád. Jo, prostě decháš za ten klub, no. No. Něco jsem četl o tom, že Iniesta měl hrát za Real, když byl malý, ale prej tam byla cesta kolem nějakých prostitutek a tak ho rodiče dali do Barsi, do akademie. Co? Ty vole. Jakože by chodil malinký na trénink a prostě... Zaskočil by po ulici, to ty vole. Ještě Iniesta, vím, co to je za charakter. Taky slušňák. No. Jsem četl, že měl nějaké teďka, že měl právě nějaké deprese, že uvažovali o sebevraždě. Ty vole. To bylo to, v tom jeho, on má teďka film, nebo to je takový jako dokument o něm. Vyšlo to myslím před týdnem, tak tam to říkal. Jako z jakého důvodu? A nevím, jemu se, on umřel ten kapitán Espanol, oni byli nějací velici kamarádi. A on umřel jako na hřišti. Dostal infarkt. Tak on prostě se už bál jako nějak jít hrát nebo něco kvůli tomu, že by mohl taky dostat infarkt. Úplně prostě jakože deprese měl z toho. Že jako z toho nemohl spávat, to úplně jakože uvažovali o sebevraždě. Což je prostě šílené, si představ, že by se prostě i město jako fakt třeba podřezal, kdy to by bylo. No jasně, no to je... Místo, aby jsme tlačili, tak prostě nás tady tlačí Colin v poslední minutě. Tak zase na break to hoďte, no. No už to podle mě nestihnu ani ten break. Ale dva body jako, nebo to bude na bod, ne? No, tak body, to je jedno si. Kromě toho, co udělal Salahovi, tak jsem jinak k němu vždycky vzhlížel. Já myslím, že i to, co s tím Salahem bylo jako docela přitažený za vlasy, že by to byla nějaká úplně úmyslná věc. Víš, jako, já nevím, jsou ty hráči, co na tebe schválně ti někam šlápnou a dají ti úplně úmyslný loket někam do hlavy. Tohle to furt to bylo soubojový, bylo to nešťastný, ale prostě bylo to přitažený tím, že to bylo finále a co se Salahovi stalo. To
si vůbec nemyslím, že by to bylo nějak jako úmyslné, to, co tam bylo. Právě, právě. To byl prostě souboj, jako, víš co, on kdyby ho chtěl zranit, tak ho zraní úplně jiným způsobem, než že ho zhodí na zem. Jako. Přesně. To nevíš, to jako ze 100 takových soubojů se 99krát nic nestane. Že? Jako, kdybych... Prostě Salah je v tomhle, nemá takovou hmotu, no, prostě je v tomhle slabší. No já si myslím, že tohle prostě, jako Ramos, kdybych už chtěl teda někoho zranit, tak to... Já nevím, ty lidi, co to píše, tak neviděli třeba El Clásica některé, prostě, kdy fakt se jako hrálo na zranění, no, si myslím, to je úplně něco jiného. Tam opravdu byly prostě průšlapy normálně na koleno, na kotník. Toto byl prostě normální souboj a prostě jako měl smůlu, no. Salah v tom. Ono hlavně, kdyby to udělal jako kdokoliv jiný, třeba Modrič, tak se to vůbec neřeší, no. Právě, u toho Ramose už se propadá každá taková věc. Si jako nedovedu představit, kdyby to třeba Isco hoď tak to dal na zem, že by to prostě se řešil, že ho chtěl s vámi zranit. Zbyšku to myslím, že úmysl nebyl. On ho měl i na triku, když dával gól ve finále mistrovství světa. Jo, Iniesta. Jo, to je. To je. Jako chápu, no, to je asi taky pravda, no, ale v té chvíli jsem to tak bral. Tak jako, jestli z Liverpoolu fandil, tak chápu, že prostě bych taky radši viděl finále prostě v plné sestavě. A nejenom v tom zápase, ale i ty hráči, co nemohli nastoupit. Nebo dřív ještě byly takový ty, že hodně hráčů nemohlo hrát kvůli žlutým kartám. Naštěstí už to pak zrušili, že se to někde v semifinále nuluje. Ale to myslím, byly... Nedvěd, ne? Ta hra nemohla. No, Nedvěd taky, no. To prostě, to byl úplně hnus. No, to je prostě největší zápas jako kariéry a ty prostě o to přijdeš, kvůli tomu, že zastane jde žlutou kartu. A ještě často třeba nesmyslnou, no. To ten Nedvěd tuši dostal úplně někde ještě prostě ke konci, ne? On tam někoho zatáhl prostě akorát a dostal jo, to. Jo, jo, pak brečel na tom trávníku. Nedává logiku prostě vůbec. Teďka dvakrát po sobě máme Leverkusen, dvakrát doma. Ligu další, a pak další pohár. Dvě prohry, jo. Máme ligu a pohár, no. A pak mě. A my jsme neprohráli, jsme hráli 2-2. Tak nevýhry, jo. Ztráty. A už máme 16 zápasů bez prohry. No čekáme tě, 20 to nebude. No. Teď jsme vyhráli 5-0 s Unionem, to musíš mít respekt teď. No, jsme vyhráli 2-1 s Tatenou. Zdar, co posily. No, posílili jsme každé jedno jméno a velký jméno. Filip koupil Tonaliho a já jsem koupil Pogbu. Takže čekáme bohatý jaro. Pogba už se teda zapsal, nádherná střela zakroucená někam do šibenice. Tonali, tak to není úplně střelec. A jak zatím hraje? No jo, právě že výborně, no, že drží ten střed. Je daleko lepší, než prostě já jsem tam hrál toho Limera a jako Tonali je fakt jako o třídu lepší, no. A to většinou ty hráči se ne hned chytnou. A právě se chytl, že do toho zapadl. Hlavně, jak říkáš, no, kde je dobrá atmosféra, tam se dobře hraje. Jasný. Fan Bronckhorst, pamatuješ si ho v Barceloně? Nepamatuju. Nezažil jsi ho už, jo. Tak to muselo skončit těsně, než to začal sledovat tu Barsu. Tam fakt si nevybavuju. Levej obránce, skvělej. Bronckhorst, jo.
Teď mi tady něco vyskočilo, teď trénuje Fénor, teď statistiky kariéry. 2006-7 tam končil, no. Já jsem to asi začal sledovat až kolem 2010, úplně jako. Jo. Já jsem se tedy jako díval potom i na ty jako Takže staré ani zápasy a Ronaldina si tak. nezažil. Ronaldinho jsem zažil na záznamech, já jsem na něj měl hodně. Ale živě ne. Živě si ho moc nepamatuju. Ten tam hrál taky tak, jak ten Bronkhorst, Ronaldinho? ne? Kdy odešel Ronaldinho? Jo, bylo to taky v tady ty, no. Ty časy, byly tam spolu. A Eto'o asi teda taky ještě nezažil. To myslím si, že jo, to on, já jsem se díval na to finále Ligy mistrů 2009, myslím. Jo, s Manchesterem. To dal Messi gol tou hlavou. Jo, a pak líbal tu kopačku, nebo co si to Jo, sundal. jak mu spadla, no. A tam si myslím, že to byl, ne? Já myslím, že jo, a pak přišel teprve Via. Jo. A Via, a to za 2 roky hráli zase s Manchesterem v finále a tam Via dával, myslím, že i gol. To hrali ve Wembley tenkrát, 2011. Hráli ve Wembley. Taky zase z Manchester už United. nehrál finále pak. Hrál, 2011 hráli zase z United. Počkej. Ve Wembley. A dával Rooney, myslím, gol. Za United. 3-1 to skončilo. To si nevybavuju. Jo, 2011 podle mě to fakt bylo. To si pamatuju úplně přesně ten zápas. Já Jo, myslím, fakt, že že tam jo. Eto dával gól 2009. Jo, to je možný. A 2011 už tam stopro nebyl, no. Jo, fakt, že jo, 2011, 28. května. Ve Wembley. Si nepamatuješ od 2011? Ne, já si pamatuju 7-8 z Chelsea, Manchester Chelsea, a pak právě rok na to s Barsou, že měli poprvé šanci to někdo obhájit, což nikdy se nikomu nepovedlo v tu dobu, ještě Ligu mistrů, ale Barsa je vystřídala. To bylo v tom Římě, ne, tenkrát, Odešel, odeš, myslím. jo, v Římě to bylo, no. Odešel Ronaldo a ty, tam to finále úplně. Já jsem pak jako Manchester už vím, že od té doby prostě šel dolů. 2010 bylo, no 2010 si myslím si, že bylo, to byl ten Inter, ne? Jo, Nebo na San jo, Bernabeu. jo, Inter, a kdo byl, s kým to hrál Inter? jo. Bylo to s Bayernem? To si nespomínám. Jo, s Bayernem. To dal Milito, ten Milito, myslím, 2 góly. Jo. A 2011 bylo Barca, ten Barca United. Byli 3-1. A 2012 bylo Chelsea, ne? Chelsea Taky z Bayern. Bayern. To bylo vlastně to ne. V Mnichově se to hrálo a vyhrálo Chelsea. To byla tenkrát nová ta, ne, Allianz Arena. Jo, přesně, no. A hrálo se tam. 2013 si myslím, že tam to vyhrál Real, ne? 2013. Já myslím, že to pak byl ten, nebyl to už ten Bayern s Dortmundem? Jo, to byl Bayern Dortmund, 2014 byl Real. Jo, Bayern Dortmund byl 2013, to bylo zase ve Wembley. To dával ten Robben, ne, nějak ke Jo, konci gól. na konci, no. Jak tam došudlalo, sotva. 2014 vyhrál Real s Atletikem. Myslím. Jak Ramos vyrovnával úplně v poslední Jo, minutě nějak. jo, jo, jo. A 2015 byla Barca Juve. Bylo 3-1 pro Barcu. To mohlo být to El Clásico ve finále Ligy mistrů poprvé, myslím.
ale tam nějak Real dostal gól a to tam ten Morata zářil v Juve. A on nějak se, Barca vyhrála v semifinále jednoznačně nějak nad Bayernem, to vyhrál doma myslím 3-0. A Real hrál s Juventusem, myslím, semifinále. A oni byli taky nějak jakože těsně od postupu Real, ale tam nějak Morata v Madridu to rozhodl. A to si pamatuju, to semifinále, tam už se nějak úplně, že Real potřeboval dát, myslím, gól. A Casillas šel házet out, ne, na půlce. A on to špatně hodil. To mu si to dotočil, mě zapískal. To si úplně pamatuju, jak dnes zapískal konec prostě. Všichni už byli vepředu, on to chtěl hodit, myslím, já nevím, kdo to byl, někdo prostě na půlce, mu to chtěl akorát hodit. A on prostě... Jemu to snad spadlo nebo něco. A konec. To já jsem se modlil, ať vyhraje Juventus, no. Jsem nechtěl Real. Jo, tak já taky nemám rád v Champions League, když hraju se stejný země, no. Hlavně jako, nevím, jak bych zkousl tu porážku tam. I když tam jsem jako věřil, že vyhrají prostě Barca, to byla ten 2015, to byl Neymar se Suárezem a jsme si úplně v nejlepší formě. A Luis Enrique, no. Tonali hrozný zvíře, za mě jedno z nejlepších středních defenzivních záložníků v FM-ku. Souhlas, no. Děkuju. Pak jakoby obrovsky roste. Můj táta trénoval a hrál proti Spartě, asi proti Bčku a Nedvěd, když byl mladý, byl prej strašná svině, dával všem šlapáky a tedy. Jo, tak on byl vždycky tvrdý hráč. Koho byste přivedli do zálohy Realu? Tam by to taky potřebovali trošku obměnit. Těžko říct, no. Jako Modrič už taky bude končit, Modrič že? Modrič je out už. Tam vlastně jediný, kdo není out, tak jako Krosovi, tak jako Kros je pořád výborný, mě Kros přijde. Pořád ještě je dobrý. Ale... Ono tak, ono furt je na tam hraně Casemiro. Třicítky. Ono prostě tím, že on prostě vidíme na té scéně 15 let, tak už ho vidíme, jak kdyby mu bylo 34 Krosovi. Právě. Ale ještě přitom není, jako no. Kros tam klidně může hrát. A já bych tam dal toho to Iska. Stejný vlastně... Prostě ho furt spolu někam Isko na je křídlo. Tam. A prostě to je to skvělý hráč, který tam už dávno měl být v základu. No. Se divný, hlavně on pozbírá strašně moc jako balónu, no. Že on je fakt jak mravenec. Ten ho dával na křídlo, ne? Jak tam byli ty Pozidanovi, ty trenéři, ten Lopetegui, ten druhý, ten ani nevím, jak se jmenoval. Ty ho dávali pořád na křídlo. No já myslím, že teďka i Zidane ho nadával na pravý křídlo. Jo, ale křídlo. Vím, že když vyhrál třikrát po sobě Ligu mistrů, tak ho dával normálně, jakože na, tam... Jo, to bylo v záloze, no. Že oni hrali takový ten diamant, ne? Hmm. A vím, že hrával prostě pod hrot a Benzema s tím, s Ronaldem na hrotu. No, klidně toho Tonaliho by mohli koupit, teda, když si to vezmeš. Prostě někoho jo. talentovaného, no. Ono to zase bude chvilku trvat, než si to všechno sedne, no. Než ten bude ještě Pogba mladé. Vlastně možná může taky přijít. O tom se taky vlastně mluvilo. Mm-hmm. A Pogba je taky pořád jako celkem mladý, ne? 26, myslím. No, ale to je pořád jako dobrý věk. Hoši, vy jste chodící encyklopedie. Já si nepamatuju už ani, jaký bylo finále 3 roky zpátky. 2013 do třetice, konečně Bayern. Jo, přesně tak. Filip Lahm, to byl asi nejslušnější hráč, co jsem kdy viděl. No jasně, tak on nikdy neměl červenou kartu. No. Což na obránce je prostě skvělý. U Lahma a Pujol byl ještě slušný. Carlos. Jako asi jo, ale taky umí no, bouchnout. Jako ne, že slušný je třeba zákrokama, nebo tak možná jako někdy něco přitvrdil, ale takovým tím charakterem, tak to myslím. Jo, jasně. A to jsem chtěl říct, u Lahma, že jediný škoda, že strašně brzo skončil prostě.
32 nebo kolik mu bylo 31. Mohl ještě hrát, no. V Realu se teď chytá ten mladý Valverde, no ten je skvělý, za mě jako hráč sezóny. Jo, na to jsme zapomněli. Prostě ten mě fakt baví. No, na to jsme úplně zapomněli. A přitom je to podle mě... Bíhá, no. Podle mě to je spíš takový jako defenzivní záložník, jako Valverde. Jo, přesně. Jako asi od box to box. A oni ho na křídla, no to. Ale spíš víc jako než dopředu, tak jo, spíš dozadu bych přesně, řekl. Přesně, no, víc dozadu. Myslím, že vlastně oni na něho dávali, na Messiho ho dávali, myslím, nějaké, jakože... osobku, takže i podle toho jsem to jako tak nějak... Určitě, že bude spíš dozadu, ale ten je výborný, no právě, tak na to jsme zapomněli. Oni vyhlásili...